Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u našeho pokračování Hit Point Masters. Mé jméno je Michal Bronko-Šembera a společně se mnou pro nás je to taková víceméně novinka. Taková novinka vedou Roman Varimejdufek. Ahoj, já vás taky všechny zdravím dneska. Snapy tady s náma bohužel nemůže být, neboť má tuberkulózu. Zatím jsme tady pro vás my dva. Provedeme vás dnešním hracím dnem, který bude mít v sobě obsaženy dva zápasy. První Play with Soul proti Echo Gaming a druhý, pokud se nepletu, Play with Soul proti týmu Brut. Echo Gaming proti týmu Brut. Echo Gaming proti týmu Brut. Echo Gaming druhý. Se nám dneska ukáže dvakrát. Jo. No a první Echo proti Play with Soul. Ano. Myslím, že jsem to řekl dobře? Nevadí. Tak, první zápas teda Play with Soul proti Echo Gaming, na tom se shodneme teďka, po tom, co jsme si to vyjasnili. Je to zápas, ve kterým budeme jeden tým favorizovat víc, je to tým Play with Soul s hvězdným Nardeusem, který nám tady se 150 pingem úplně rozstřílel všechny ostatní marksmeny i všechny ostatní hráče, který proti němu na riftu nastoupili úplně na Maděru s Herdinem na top lane, který získal dva solo kill proti Murčemu, s Gornaglem, který taky hraje docela dobře, s Rusem na mid lane, který potahal svůj tým ve všech zápasech. Co na to říkáš? Co Echo Gaming proti tomu můžou udělat? Já myslím, že Echo Gaming můžou překvapit. Pokud by dokázali urvat jeden zápas, tak by to pro ně byl úspěch. Já slyším, že už nám začala pick-up-an fáze, takže pojďme rovnou na ní. Echo Gaming tedy na straně modré, Play with Soul na straně červené. Jenom připomenu, že jsme na peči 7.22, takže to číslo tam dole není úplně správně, protože je to ta nová sezóna. I možná kvůli tomu uvidíte trošku jinou pick-up-an fázi, protože samozřejmě nová sezóna nám přinesla hodně změn a meta na několika linkách se pozměnila. Já bych řekl, že to úplně nebyl takový skok, jak se třeba očekávalo, že hodně z té mety zůstalo zachováno, ale přece jenom uvidíme nějaké jiné nové hrdiny oproti tomu, co jsme viděli dřív. V šampionech pikovaných ne tak docela, ale určitě, co se třeba herní doby týká, tak spousta lidí mluví se teďka o tom, že hry jsou rychlejší, že hry se snowballují daleko líp tím, že na spoustě hrdinů třeba chybí ty base resistance z run, který už teďka ti hráči nemají, který už si nemůžou volit. A k tomu přispívá i pick Caitlyn pro Nardeuse. Čistě early game založený hrdina, ten rychlý push. Mid game a late game už není to pravé, co Caitlyn dřív bývala. No, my jsme se tady vlastně bavili o těch silných hrdinech, a když se podíváme na ty bany, Rumble, Azir, Tristan, a to všechno jsou hrdinové, kteří jsou opravdu neskutečně silní na tady tom peči. Na druhé straně Ezreal, to je hrdina, který má snad největší win rate ze všech hrdinů, jednoznačně must ban na té red side, Jayce a Ornn k tomu, to jsou ti silní top laneři. Echo zvolil pro sebe Zayu na first pick, takový ten klasický marksman, ničím nepřekvapí, ničím nesklame, a na druhé straně je to Caitlyn na laning fázi a Maokai. A o tom jsem mluvil, že to je asi jeden z nejsilnějších top lanerů s tím Aftershockem. To je opravdu Keystone Mastery, jak dělaná pro něj, která se hodně hodí na tady ty top lane tanky. A k tomu tady máme Zaka, taky jednoho z hrdinů, který ho pick rate docela vzrostl v nové sezóně, na kterého můžeme vidět čím dál častěji. Gnar potom přichází jako odpověď na Maokai, jako hrdina, který ho může prešrovat a nabídnout srovnatelnou prezenci v teamfightech, pokud je samozřejmě dobře načasovaná mega. No, Gnar byl takový ten go-to pick v minulé sezóně po celou dobu Wars, prostě v playoff a tak dále, když prostě nevěděl, co picknout na top lane. Můžeš vždycky prostě blind picknout Gnara, můžeš ten hrát v každém matchupu, ale absence Fervor of the Battle mu jednoznačně uškodila a Gnarův jakoby win rate lehce klesnul, nebo to z úplně hrozně drastického, ale prostě bylo to znát, že už možná Gnar nebude taková ta síla a taková ta spolehlivost na top lane, jako byl v minulosti na ten split push, na tu 1v1 a samozřejmě i silný do teamfightu. Na druhé straně přichází Xinzo, který je po tom remakeu a hlavně ještě na tom předchozím patche, na tom 7.21, byl Xinzo obrovsky silný. I teďka se hraje s tím Prezdy Jetek vlastně do takového toho carry stylu, když Prezdy Jetek mělo být jakoby situováno hlavně pro marksmeny, tak na Xinza by to má neskutečnou synergii. Na AD a na Assassina, je to tak. Jakoby jeden nebo dva attack damage itemy na to, aby vymazal kelíčko společně s pomocí svojí ultimátky. Další bany, Thresh a Rakan, dva engage supporti k zaměření na odchytávání, což je docela oblíbený styl hraní týmu v Hitpoint Masters, protože proč ne, jsme tady u hráčů, kteří nejsou té světové úrovně, nejsou nemají úplně tak vymakanou tu jejich herní disciplínu a ty odchyty tady mají docela dobrý úspěch.
No, Thresh je jednoznačně dobrý ban ve chvíli, kdy máš Zeka, máš Gnara, to je hrně, který dokáže přerušit úplně v pohodě oba tady ty skoky. Na druhé straně Zaya Rakan asi není nutno představovat, dokonce Malzahar od Playvit Soul padá do banu, hodně nepříjemný hrdina, proti kterému prostě když hraješ, tak jako midlaner jsi forsovaný třeba do toho kupa to QSS jako Marksman a to se ti úplně nechce, takže Playvit Soul je to takový ten respect van směrem k Prokerovi, že prostě nechtějí hrát proti Malzahrovi. Hodně nepříjemný hrdina, s kterým se museli vyrovnat. Navíc je to Luso, hráč, který je zvyklý hrát Assassin nebo Playmake hrdiny a proti hrát jakýkoliv hrdinu, který chce roamovat proti Malzahrovi, je prostě pain. Protože on tě zapušuje, ty musíš zůstat na té midlane s ním. Malzahar sice nic nedělá, ale zajistí to, abys taky nic nedělal. Já jsem zvědavý, jestli Playcou tady budou volit supporta, počkej si s tím counterpickem na midlane. Russo úplně v pohodě nám třeba může být schopný zahrát Zeda, ale v tu chvíli by tady potřeboval přijít nějaká Zyra, nějaký AP poukující support, aby tam bylo magické poškození. Nakonec ne, Kamilus tady půjde klasicky pro tu protekci, zase budeme hrát okolo Nareuse. A ono, viděli jsme taky minulé týdny proč, protože Nareus hrál excelentně. A ono, není to náhoda, přece jenom hráč, který ještě minulou sezónu působil za PSG v Challenger Series, tak prostě má ty zkušenosti. A má nahráno na té nejvyšší kompetitivní úrovni a jenom tady potvrzuje, že prostě ty jeho individuální výkony jsou ještě o stupínek třeba víc, než jsme mohli čekat od jiných hráčů. Mluví se o tom, že Nardeus je jedním z, nebo že Nardeus je nejlepším marksmanem v Hitpoint Masters vůbec. I za započítáním hráčů, jako je Freeze a Sheriff. Konec konců na statistiky se můžete podívat sami, jsou na webu hitpoint.cz. Syndra piknutá, takže Russo by pro toho Zeda teoreticky mohl jít, je to docela dobrý matchup do Syndry. Já jsem hrozně zvědavý, jestli ho uvidíme. Toho AP damage je tam Morgana, je tam... Je tam není ho tam tolik. Není ho tam tolik. Morgana nedává tolik. S Morganou nebude stačit. Ale v případě, že by Playwave jsou chtěli jít do nějaké silné snowballující kompozice, skating, která bude klidovat linky s předpušujícím Zedem, já si myslím, že to je úplně v pořádku. Je tady karma pro Agrpetra a teď jsme zvědaví na ten Rusův pick na midlane. Je tam Fizz třeba. No, Fizz by taky byla možná varianta. Opravdu Russo byl vždycky hráč, který měl takový specifický champion pool, že on často hrál i ty SSNy ve chvíli, kdy nebyla nastavená SSN meta, kdy se hrály hrdinové jako Azir, Viktor, Oriana, tak on prostě stále preferoval ty Fize a ty Zedy. Ne vždycky to bylo ku prospěchu jeho týmu, ale často to dokázal zaskočit některé soupeře a hlavně Russo podle mě hráč, který se vyznačil, že ve chvíli, kdy on hraje proti, to řeknu, slabšímu enemy midlanerovi, tak on schopný úplně neskutečně vysnowboardit klidně i 1v1 ten matchup. A já si myslím, že on tady teďka byl ten svůj preferovaný pick. Ví, že chce hrát Kasadina, proto myslím, že určitě ten matchup má hodně nahraný a Russo přece jenom jako hráč, který na vestovském soloku na poslední chvíli nestihl dát ten challenger, ale skončil jenom těsně pod, tak tam prostě ty individuální kvality a ta zkušenost tam je. Když vidím kompozici Playwave v Soul, vidím na první pohled strašně moc single target damage, jak Caitlyn, Morgana, Kasadin, Xin Zhao i vlastně Maokai s tím dvojitým Včkem chce naletět na jednoho hráče, rychle odchytit a potom s pomocí Kasadina počistit zbytek rozmíčky nebo teamfightu, který může vzniknout. Na druhé straně u Eklot Gaming je tam Zak, je tam Gnar, takže potenciál ať už nějakého split pushe s Gnarem proti Maokai, což může být úplně v pohodě udržet toho Maokai na té sidelince, ale i docela dobrý teamfightící. Je tam hodně i to AOV crowd control, jak jsi říkal, že to na druhé straně od Playwit Soul je to hlavně o tom, že chtějí zahrát dobrou laning fázi, chtějí prostě třeba klidně zkusit i nějakou 1-3, nechat Russo splitpushovat. Já jsem o tom mluvil, že prostě Russo, který je zvyklý hrát ty SSNy, tak on často s nimi prostě splitpushoval, ať už to byl Zed, LeBlanc, Fizz, takové picky, tak ti prostě na splitpush jsou dělaní, protože oni úplně nechtějí chodit do těch teamfightů. A i Kasadin ve chvíli, kdy není ahead, nebo kdy ještě nemá dostavenou tu zonu, tak si úplně nemůže prostě dovolit v tom teamfightu skočit nějak hodně dopředu, aby tam dělal to poškození, protože právě pomocí toho crowd control, který Eklot mají, může být úplně v pohodě a rychle vymazaný. Já chápu toho Kasadina jako toho, který by měl zaprvé scalovat, protože Caitlyn není úplně ten pick, na který se teďka díváš, co se scalingu týká, i samozřejmě není to úplně nejhorší, co se dá vzít League of Legends, ale koukám na Kasadina jako toho, kdo může počistit ten teamfight v momentě, kdy přijde nějaký pick. Přijde nějaké odchycení od Maokaje a tak podobně. Za chvíli už se snad vrhneme na Summoner's Rift. Pár sekund nám ještě zbývá. Já bych využil tu chvíli, pojďme se taky promluvit o těch nových runách, ty Runes Reforged, jak se říká. Jaké jsou Keystone Masteries? Samozřejmě jsme na tom prvním patchi, který byl prostě v té nové sezóně a nutno podotknout, že některé ty keystony se jeví silnější než ostatní. Hlavně je to třeba pro ty jak midlanery, tak i pro ty range supporty Summon Aery, která dává bonusové poškození na jakoukoliv abilitu, kterou dáte, jakýkoliv autoatak. A
zároveň i na štíty, takže třeba pro právě takovou Morganu, která zároveň dává štíty a zároveň má nějaký pouk poškození úplně v podě, vlastně pomocí toho půlu, pomocí toho svého W, ona vždycky samonetu Ahri, která tam dá nějaký bonusový damage, díky tomu ona dokáže napoukovat soupeře i přesto, že ten půl sám o sobě prostě už má hrozně malý poškození teďka. A hodně hráčů Morgany třeba i v minulé sezóně vůbec vlastně nebral svoje W a prostě jenom šli QE, takhle pořád dokola. Ale teďka si myslím, že i přes to W dokáže solidně napoukovat soupeře právě díky té Ahri. A ta se jeví asi jako jeden z těch nejsilnějších Keystone Masteries. Samozřejmě pro Marksmany my jsme se vlastně spolu bavili ještě než začal tady ten cast, že Prez Dietek je takový ten asi go-to, což si myslím, že pro Záju úplně v pohodě může jít stejně jako pro Caitlyn. I když samozřejmě je tam ještě ten, myslím, že to je Fleet Footwork se jmenuje, aha, což je ten... Ale to je asi ta nejméně oblíbená z těch Keystone run, co se dá... Na takovou Caitlyn, která se snaží dávat, jakoby jsem tam nějaký autoatak na pouk soupeře a ona zase rychle nevykástí 2-3 autoataky, jako třeba no, Tristana, ne. Jako třeba právě Zaya, tak si myslím, že ten Fleet Footwork by mohl docela fungovat. Ale na docela dlouhou vzdálenost ty vykástí ty autoataky, takže... Dovedu si představit, že prostě když přijdou 3 autoataky od Caitlyn na Gnara nebo na Zaka, tak ta 20% nebo kolik procentní, to 12%, stejně to hodně, docela dost. Jakoby přidání k poškození pro celý tým, je to taková malá Vlad ulti vlastně, od AD hrdiny a proti Zakovi, proti Gnárovi, který budou pořád in your face, to si myslím, že bude velká pomoc. I proti Xayah, která je docela short range hrdina, tak ty 3 autoataky od Caitlyn v raných fázích hry prostě přijdou. No určitě do teamfightu by to mohla být lepší varianta. My uvidíme, jakou z těch variant Nardou zvolil. Já teďka si myslím, že vlastně tady neuvidíme ty Keystone Masteries, bohužel v tom Spectatoru. Takže to bychom viděli v loadingu, ten jsme taky neviděli, takže to budeme muset okoukat v průběhu toho to zjistíme, zápasu. To zjistíme, ale oni mají docela jakoby zřetelný ty vizuální animace, takže já si myslím, že to zjistíme velmi brzy. Je to co tam je za Keystone Masteries? Maokai pro Herdina, takže asi těch solo killů tam moc nebude teďka. To bychom my čekali od Pavla. A jak tam třískal se svým Galiem a s kým ještě, já nevím, co tam dával. Mám, že hrál Urgota proti Čekatovi. Jo, Urgota to bylo. Což vlastně Urgota byl reworknutý na tom minulém patchi a byl hodně silný na tom patchi 7.21. Teď už dostal lehké nerfy. Jak v tom patchi samotném, tak on byl jeden z těch hrdinů, který hodně používal. Právě, jak se to jmenovalo, to stykování AD? Fervor Battle. A ten Prezdietek úplně jako na to Urgota taky asi není tak dobrý, protože Urgotův winrate lehce klesnul, takže se zdá, že ta priorita na Urgota nebude tak velká a hlavně jsem se bavil s hráči, tak oni říkali, OK, Urgot super na laning fázi dobrý, 1v1, 2v2 dobrý, ale jakože v teamfight ho nedokáží prostě týmy nějak dobře využít. Co se toho Fervoru týká, tak ten chybí spoustě hrdinů. Bruise Room, jako je Irelia, Renekton, Gnar, o kterýho tady máme, Darius. Je úplně k ničemu bez Fervoru, protože jakmile nemůže prostě stakovat Fervor zároveň s jeho bleed pasivkou, tak jeho winrate dropnul asi o 10%. Nějaký úplně šílený číslo. Darius měl vždycky vysoký winrate v malým elu, nebo jako v relativně low elu, což je prostě do platiny třeba, tak měl prostě přes 50%, teďka má nějaký 43, nebo nějaký takový prostě úplně zbytečný číslo. Fervor uškodil hodně, nebo absence Fervoru hodně uškodila Bruiser hrdinům, které jsme... Mimochodem už ani předtím neviděli moc, v kompetitivní metě samozřejmě, celku je to něco jiného. Takže téhle kláse zatím zůstávají naše oči, zůstává naším očím skryta, Fitmet Masters. Tak, víme, že tam je zavarděný. To je všude, fajn informace, tady vidíme Ark Petr, tady je to ta Summon Ahri, jak jsem o tom mluvil. Camillus klasicky většinou na ty AP poukující supporty nebo i šilující bereš ten mana flow band, což vlastně je to, že jednou za 60 vteřin máš jeden free spell, až ti to obnoví nějaký, myslím, že je to asi 10% z missing many nebo něco podobného. To vidíme podle toho bílýho mana, mana barbarů. Ano, i pro mě to je třeba hodně zajímavé, co budou hráči volit. Já si myslím, že měli dost času nahrát si v té nové sezóně, přece jenom vzhledem k tomu, že minulý týden se neodehrál tolik zápasů. Binding a trapka nebyla ještě, ale zle naodhadu. Hodně dobrý trade, ale Camillus dostal docela solidně poškození. Ano, se to tam vrátí vždycky od té karmy, když toho supporta necháš v pokoji, tak on ti tam rozdá. By měla královat prostě v early game na ty 2v2, to je jeden... Tím, že tam nejsou ty rezistence. Jeden z nejsilnějších supportů, který zároveň pro sebe má ty štíty. Aha. A jak jsi říkal, nejsou tam ty magic resistance a
a to může hodně uškodit. To samozřejmě Morgana prostě spíš se jakoby tu laning fázi nějak přežít. Ale dva veda, tak silná není, musíš trefit ten Dark Binding a to by měli být hráči jako to schopni prostě vydržovat. No tak ono taky záleží na positioningu, záleží na nastavení linky. Dobře trefený stun ještě od Prokra. A Russo dostane za vyučenou na levu 2 Kasadin. Žádná hrozba pro nepřátelský tým. Syndra si může skutečně do té šestky dělat s Kasadinem, co chce. A další trefený Dark Binding od Camilliu se na Reus, ale dostává spoustu poškození naspátek. Xayah je takový dost nevypočítatelný hrdina i s tím damagem, který dává skrz své Ečko. No určitě musí se na Reus dát pozor, když se vytahuje dopředu na to, aby tam dal nějaký poke. Aby tam položil tu trepku, tak tam se Shine zaměřil na něj a to poškození tam dokázal udělat dost. Tím na té laning fázi úplně na těch prvních hledech to vypadá vyrovnaně mezi oběma celky, ale vidíme nějaké první ganky od junglerů. Co ty přinesou Gorny, vůbec nemá problém, co se životu týče. Full životy, full mana na tom Xinzovi, takže to vypadá, ten clear je hodně dobrý pro tady toho hrdinu, protože Gorny tam nesratil opravdu vůbec nic, Kosourek je na tom něco hůř, co se životu týče, ale i Zek prostě před českou udělá úplně v pohodě nějaký dobrý gank. Skrz svůj Elastic Slim Chill, který na těch early rancích, na early levelech pro Zaka nemá zas takovou velkou vzdálenost. Pořád ale Zak dokáže často skočit ze spotu, kde třeba midlaneři nejsou úplně zvyklí vardit. A hlavně okolo midlane by to mohl tady zkoušet. Zak jako jeden z nejlepších hrdinů na gankování midu. Tady vidíme ten press deal tak na Xayah, jak se postupně stakuje, ale nepovedlo se Shinovi nastakovat ani na jednom hráči. A pořád toho poškození je tam spousty. No a snaží se s Ark Petrem prostě pušovat tou botlinku, což víc co mi nechceš dělat, ve chvíli, kdy pikuješ Karmu. A v tom Excelu, víte, tady to jedno kvěčko. Do těch zadních minut si tam prostě Shine protáhne ty pírka a úplně v pohodě vyklíruje tu vlnu a prešruje soupeřící taretu. Hra je důležité okolo toho také nestrácet tu farmu, protože na Redeus ten moc lázi tu prostě nemysluje. To jsou ty zkušenosti, to jsou ty jakoby, jak se říká, free goldy, který on si vždycky dokáže sebrat. Kdyby musel zabít nějakého soupeře, tak si prostě hlídá ty lázy ty. A ono opravdu ty světově nejlepší marksmen třeba i uprostřed tradeů prostě lázy ty hybridy. Když vidí, že to není žádný all, že se prostě jenom traduje a vidí, že ty goldy jsou prostě níž, než dá třeba auto tak za 40 damage do enemy hrdiny. No to určitě tady, ale vidět, že to bolí Nardeus, přestože má Doran Shield, přestože se degeneruje docela hodně, docela velkou měrou. Pořád ho to dost bolí a ty lázity prostě musí tradovat za svoje životy. Shine tam má pro sebe pořád ještě Potion a pořád je na tom s životama líp. Samozřejmě Xayah ztrácí manu, stejně jako Karma v průběhu a laning fáze. No Ark Petr má problém, že on nebude mít tolik mana regenu, vzhledem k tomu, že on zvolil Ultimate Head si myslím, což se často bere na Karmu. A pozor, teďka bude gank na to play, Robocop by mohl být v problémech, protože přichází Gorny. Gorny přichází, Robocop ještě skáče zpátky, damage od tvých botami a Gorny se nakonec naflashuje pro First Blood. To se daří teda pro Gornyho. A Artgir Petr ještě musí flashovat po dalším skvěle trefeném bindingu od Camilliuse, takže nějaká ta early game akce pro Play with Soul ale vychází líp. Přestože Xin Zhao jako takový málo, řekněme, málo mobilní hrdina, on má nějaký dash samozřejmě, může si naflashovat pro kill, ale proti němu Zak. A čekáme to, že Zak co jakoby ztrácí v té kontrole v jungli třeba, kde Xin vždycky Zaka 1v1 vyfajtí, tak by měl dohnat právě na dobré gangovací schopnosti. No ale bylo by potřeba prostě, aby našel nějaký gank na midlane před tím levelem 6 a ten už bude mít Rusu za pár minionů, prostě na tady tu waveu. To je taková ta slabina Kasadina, že před tou šestkou dokonce Rusu tam byl někde nucen použít flash 1v1, si dostal nějaký stun od Prokra, musel odpošovat do bezpečí, ale když Rusu dostane tu šestku, má teleport, takže on si kdykoliv může dojít nakoupit. A tady ta early game vypadá lépe pro Play with Soul, protože Robocop na top lane byl potrestaný za svůj agresor, on stále pušoval, neměl tam tu vizi a prostě úplně easy gank pro Gornyho. Navíc Robocop teďka nemá flash, Herdy nemá svůj, takže úplně v podě tam může opět doběhnout Gorny a Herdy na ní prostě jenom flash nedá W, má připravenou ultimátku a Robocop se nemá jak dostat do bezpečí a ten damage od Xinza by tam prostě měl stačit. A i ten Maokai, ten base damage od Maokai je pro Gnara, který zatím má jenom jakousi Ruby Crystal, což je prostě něco málo. Tak těch rezistencí v moment, kdy nemá samozřejmě Mega Gnar formu připravenou, tam není mnoho. Kasadin je trochu pozadu na midlane, což si všímáme, ale ne moc. Je tam nějakých 10 CS, koukám, že Russo to ještě zvládá srovnávat, protože Prokl byl pošlutý do báze. Což je zvláštní trochu před Kasadinem. A ještě přichází Kosourek pro Rusa, je to docela solidní CS score proti Syndře, proti docela
před tou šestkou nevýhodnému matchupu. To neprovarává skoro vůbec. Já myslím, že pro Rusa komfortní pozice přežil. Dočkal se toho levelu 6, aniž by prostě ztratil tolik farmy, aniž by tam odezval nějaký kill. Stálo to sice flash. Nějaká nepovedená situace, která bohužel pro nás byla mimo záběr kamery, ale stále prostě Russo je hrozbou pro soupeřící tým, nestrácí tolik a ten scaling tam pro ně bude, ale vypadá to, že on nepůjde pro Rot of Ages. Já jsem zvědavý, co tady to bude za build. To je takový, že možná staví od každého trochu. Já nevím, si staví Merkurky a nevím, co z toho bude. Pak se přiznám, že netuším. Je to možný. Od každého trochu je tam Nultagic Mantle, Dark Seal, Amplifying Tone, takže prostě spousta solidních itemů, dohromady z toho nic není, ale pro toho Kasadina, kterým se zatím daří dobře, si myslím, že to je v pohodě, že on jakoby nepotřebuje mít postavěný jakoby část itemů nebo něco takového pro ty extra staty navíc, protože se mu prostě daří dobře, protože je prostě v pohodě. No tady jde ty trady, prostě Herin s tím aftershockem, s tím hokem z toho vyjde hodně dobře. Robocop má to prezdě, tak jak jsem o tom mluvil, protože jsou tam ty tři auto taky, ale Herin z toho tradu prostě vyjde lépe, když trefí všechny spely v tom kombu, ten aftershock je připravený, tak Robocop ho prostě neudemíčne. No, v tenhle moment, kdy Herin má dostavený nějaký životy ze Spectre Skull, nějaký rezistence proti těm hyperprokům, který Gnar má. To dokonce stavil Spectre Skull proti AD hrdinovi. No. Třeba úplně v pohodě si myslím, že mohl tak to dává mix damage Gnar, ale pořád tam toho AD damage je docela dost, takže... No, je to hlavně AD damage, ten magic damage je vlastně jenom z toho hyperu. Což zase by si neměl her nechal tak často prokovat. Je to docela zajímavá varianta, do teamfightu určitě lepší, když tam je Karma, je tam Syndra, je tam Zek. A to možná vypadá, že by to tady playerů chtěli rychle grupnout. No, dobrý trade, teďka tam Nardus trefil tu trepku a napoukoval soupeře. Ale pozor, Kamilus dostává all-in, Ignite použitý a Nardus v problémech, pár životů ještě. Nebyl ale použitý heal od Nardeuse, dobře s chladnou hlavou. Nechtěl Nardus dávat heal do Ignitu. Ale to znamená, že budou teďka vyzouněni od té tier 1 turety na botlane. Musí přijít recall, aby nepřišel all-in na flashování od Karmy s vodítkem nebo něco podobného. No a docela dost damage asi Eklon získá na jedna turetě na bodu. No ale tam není ani připravený Gorny, aby to defoval, Gorny totiž míří na top lane. Tady, jak jsem o tom mluvil, není tam flash. Ale tohle musí Robocop vědět. Pro Robocopa, Robocop na tom bude hodně špatně, pojďte se už jenom v té jedna vejnce, kolik on ztrácí. No, dostává Herdin, asi možná nakonec získá ten kill sám pro sebe, protože Robocop, proč by dával junglerovi kill, když, nebo asistenci, nebo prostě nějaký goldy navíc, když ho může nechat jenom Herdinovi, to je taková jediná malá útěcha, kterou Robocop má, zatím ale svůj duel na top lane nezvládá. Pushuje v ten moment, kdy se nemá, v ten moment, kdy jeho jungler není k dispozici, kdy naopak ví, že botlane, play with soul, musel recallovat, to znamená, že Gornagal není na botu. No, Russo, kde bude Gornagal jinde než na botu? Vytlačený z midlane, alespoň kocourek, který získá nějaký pressure na tu teretu, ale uvidíme, jestli ji stihnou sebrat ve dvou hráčích. Teďka Gorny s Erdenem pushují na top lane, teď asi budou něco rychlejší, ještě se tam Russo vrací zpátky, protože tady má Kamilius. Určitě, přichází Morgan na to defování turety a kocourek, který má z trochu smolně už dostavený ten Vami Syndr, tím pádem dostává turet agro vždycky, když k němu někdo přijde pod věží a tím pádem věž byla ubráněna. Teda samozřejmě je to jakoby jeden z faktorů, který přispěli, ale play with soul získávají first brick goldy na top lane proti Robocopovi, kterému se vůbec nedaří. No a zatím to pro play with soul vypadá všechno dobře. No a až na ten damage, co ztratil na té botlane turetě, ale není to taková hrůza, Nardeus se pořád drží na CSK. A dokud ta tareta stojí, dokud ta tareta je naživu, tak to je to v pohodě, navíc Herdin teďka má teleport, ale není tam asi žádná varda v zádech, kterou by mohl naportit. No, tady... Žádná připravená vize, tady by to asi Nardeus ke minusem měli zabalit. Tady no. Teďka riskují. Kdyby tam byla ta varda, na kterou Herdin může naportit, tak tady úplně v pohodě v playvice mohli otočit tu situaci, mohl tam doběnout Gorny a mohli dělat přičíslení. Ale bohužel pro ně ta vize tam nastavená nebyla. Herdin tam měl ten prostor, tady to si Playvico nechali ujít a ztrácí na to taretu, alespoň nějaká kompenzace pro Eklod Gaming, stále tam 1000 goldů rozdíl a to už jsou hlavně ty dva killy. No, Agrobeder tady ještě chtěl zahnat Playvico někam do její jungle, tady ale přichází Russo, musí okamžitě odskakovat pryč, skok od kocourka, nakonec Dekfield přichází trochu později, Soul Shackles, no a Zak, kocourek bude srovnaný do pasivky, přichází teleport na blob, vypadá to, že kocourek nakonec padne zemi jako první z nich. Russo se snaží ještě něco chaseovat, ale vypadá to, že zbytek týmu Eklod Gaming se pomalu bude stahovat zpátky. Hele, ještě hledá nějaký ten snare, dostává Black Shield, Robocop. Se snaží skákat kupředu. Vypadalo to, že
za nějakých těch pár autoataků by dostal svoji Mega Gnar formu. Nakonec se všichni rozcházejí, Playwiv Soul tedy s jedním killem zase vychází lépe z té akce. No a je to jeden kill pro někdo dobrou, uvidíme si půjdu i pro toho Drakea, nakonec to vypadá, že ne, že Cole přichází na nějaký flank na mid lane, no chycení možná do bokopa. No, no nakonec i Herdin tady byl spatřený, taktéž byl spatřený z té spodní strany Camillus. Takže se hráči zase rozejdou. Tady se teďka myslím, že play, co si mohli jít pro toho draka. Jenom ten Ocean by se hodil. Ten bonusový health mana regen, třeba i Rusovi, který nestaví vlastně žádný mana item. A víte, jaké má Ruso problémy s manou. On prostě bude mít hrozně malý mana pool. Ne, tady je Catalyst. Já myslím, že tam rozhodně musí pro Kasadina něco přijít, protože on jakmile by použil ty dva skoky, tak už by pak neměl manu a byl to by k ničemu. No, může být. Je takový ten víc midgame item oproti Dot of Ages, kde se GLP přidává nějaký damage navíc, přidává nějaký card control navíc, a kde Petr tady nahání Herdina. Přichází totiž Xayas, top lane, Gordny ale poblíž, Herdin bude úplně v pohodě, sfarmí si waveu pod věží, no a asi bude kolovat nějaký spát ještě, že by toplinku, botlinku poskal na top lane, ale to nastavení je trochu jiné. No, už tady rozjíždí tu 1-3-1 a pozor, Herdin se pouští agresivně, přichází totiž Gordy na party. A přichází Gordy, Shine má k dispozici samozřejmě Featherstone pro sebe. Herdin nemá manu na automátku, to vypadá, nemá, že nemá manu. Nemá, Gordy má sice red buff, tady přichází na flashování od Gordyho Shineovi, ani nepomůže jeho ultimátka, další kill pro Gornagala s Warriors Enchantmentem a s Null Magic Mantle. Teďka chodí po Summoner's Riftu, to bude nějaký další větší item koupený pro Gornyho a ten single target damage, který je na ty odchyty. A mimochodem, co jiného by taky mohli Eklot očekávat než Gengi na lince, kde je Maokai a kde ten Xin vždycky může přiskočit a vždycky může dát ten damage na toho jednoho hráče, který na to play hraje. No je to opravdu jednoduchý na zahrání, prostě ta kombinace Maokai s Xin zajímavé, kdy víš, že v té 2v2 seš silnější, což momentálně 100% seš, a je prostě Herdina nezabiješ a Gordon má tolik poškození a jsou tam i ty rezistence, on si koupil Merkurky, postavil si, rozestavil si ten Spirit Visage, který asi z toho bude Gordy dokončovat, možná teoreticky by to mohlo být adaptive helmet pro něj. A alespoň Eklot Gaming tady vypadá to, že odpoví tou taretou na midlane. Dva auto taky a bude to stačit. Nakonec spadne ještě Pumerang, která nebyl trefený. Trefený byl ale Dark Binding od Kameliuse na Robocopa. Ale přece jenom není ten target, který by Playwiv Soul v tenhle moment chtěli odchytávat. Přichází zase rotace Eklotů na top lane, tentokrát tam není nikdo připravený k obraně. Tahle tureta bude asi chunknutá docela dost, Herdin se přichází, nemá ale žádnou oporu. No a hlavně Gordy se nachází v Rebru, teď je napingovaný, takže tady je Eklot, budou přičíceni dokonce 3 na 1, Herdin no, tady dají, Herdin ale v klidu odchází, tady má spoustu rezistenci, má Spirit Visage i Glacier Shroud, takže Herdin a jeho život bude v pořádku, ne tak ta tureta, to je trade za draka samozřejmě na podside. No ale tak jsem si, že Eklot tady jsou rychlejší prostě v těch rotacích. Teprve teď začali plavit toho Drakea. Ještě odchycení na Herdina, ale Kopsorek tu ultimátku nemíří úplně dobře a jako možná zkusí získat i tu tier 2. No, Drake mohli by se o to pokusit. Drake padá, zbytek týmu Playwiv Soul recalluje, aby pospíchali pomoct Herdinovi na top lane. Ten už teď možná zkusí něco rozjet. Zbytek jeho týmu je ale stále vzadu a Eklot ví, že tenhle moment už jsou posily. Playwiv Soul na cestě a stahují se zpátky. Turet získali tady výměnou za Drakea. Gold Leader. Dá se říct, že nemá ani jedna strana. To zatím. Co se Goldu týká vyrovnaná partie, ale přišlo pro Playwiv Soul a teďka ten Drake, kterého oni mohli chtít, jak říkáš, produsá z Hextech GLP, které má dostavěné. Ale i tak to byly dobré rotace od Eklotu. Oni nám prostě našli víceméně free goldy. Vzali tu midlane, tady tu pak chtěli zjít tu top lane. A i ty potom Recallu se dostanou včas zpátky, aby ubránili ty svoji tarety, hlavně na midlane. Ta midlane tareta, tu je důležité udržet co nejdále, protože okolo ní se pak můžou vytahovat a stahovat, aby prostě získávali vizu okolo riveru, okolo soupeřící midlane. To je to, za co získá Eklot Gaming ty svoje goldy, díky kterým jsou stále v zápase těsně šlapou na paty. Týmu Playwiv jsou 3 věže. Proti jedné pro Eklot Gaming, ti se rozhodli měnit za killy, za Drakea, za cokoliv jiného. Je to tady 4-0. Přichází reset od obou dvou týmů, Playwiv Soul teďka s Maokajem na midlane, trochu zvláštní, mi to přijde jakoby odpalá ta hra. Co se Playwiv Soul, nejenom že nestíhají rotace, ale i teďka jejich plány jakoby zvláštní. Xin Zhao na midlane,
tam teďka už přichází Midlane, což je v pořádku. Rift Herald, začatý od Echoed Gaming. Těžko říct, co proti tomu zase Playoff Soul může dělat. Gorny rychlo je do báze. To si šel šopnout, až teďka si přichází ten call. Že Echoed jdou na Heralda, no ale Playoff Soul jsou pořád daleko. A teďka Russo musí tlačit na té botlince, tam nikdo není, tam měl zkusit získat tu taretu, ale pozor, jako no, tady chtěli mají nějaký opening. Russo má jenom Hextech GLP, tady Gorny ještě něco zkouší, do té fit nějaký slow aspoň, nebo co to ten Xin vlastně teďka má. Russo té tureti ale moc nedá, bez kasadin bez dostavené ličby, ještě není velká hrozba na split pushi. Co se turet týká, tam posledně prostě no, Russo tam má dost času, krouhá. Já jsem tu turetu by snad měl stihnout, prostě Plevico musí najít nějakou odpověď. Jinak by ztratili toho Herada vůbec za nic. Tak, teďka je tam ta tureta. Takže něco tam přichází pro Plevy v Soul. To je takový to, že jako je to docela v pohodě. Herald proti turetě, protože ten Herald většinou stejně použiješ k tomu získat nějakou turet. Většinou je Heralda dobrý použít třeba na midlane, která se docela lehko brání pro nepřátelský tým. Teďka ale už midlane tureta Plevy v Soul je dole. Hlavně na ty tier jedničky je to jednoduchý, získat taretu. Na to pushování, jakoby vyžít druhýho řádu, už je to něco těžší, protože musíš připravit vlnu minionu, no, no. Musí vědět, kde se nachází zupeř. A tam jsem hral. Samozřejmě úplně nejjednodušší využití hrada je, když vyhraješ teamfight, prostě seš třeba 4v2 a jdeš pushovat. No, Shine tady teďka dostává. Vypadá, že by mohl dostat ještě. Poštípáno. Crowd control, tady jsme viděli ten press deal, tak od Caitlyn. Teda procnutý, pak jakoby zlepší ten pouk od všech ostatních hráčů a Shine musí odcházet do báze teďka jenom kvůli tomu, že byl ve špatnou chvíli na špatném místě a dostal napoukováno. Dostal spoustu damage od týmu Play with Soul. No, Shine se těch degerek nebojí, koupil se rovnou 3. Tak Hurricane, jo. A tak ten zíl by se mu hodil, aby dostal bonusový CDR z toho Essence Reaveru. Na zíl nebylo. Nejde. Ale asi nějak to na zíl nevyšlo, tak prostě tam koupil 3x degerku a nebude se stresovat. No ale stále čekáme na nějaký větší teamfight, na nějakou větší potičku. Je hodně vidět, že prostě Plevicol se snaží držet tu 1-3 jedničku. A to je zase něco, co je na zahrání o něco těžší. Když prostě chceš hrát 1-3 jedničku, nejvíc tak chceš grupovat v 5 a chodit do teamfightu. Což chtějí dělat teďka hráče? A chceš se nenechat engagenout a dynout od Zaka a od Xaya. A jak říká si teleport dozad, tady se bude teamfightit. No, tady se bude fightit, po co jako kamště skáče na. Kdo to byl? Gornagal zmizel. A pozor, Nardeus je pozlzený. Jako pára nad hrncem. Nardeus ještě musí kajtovat úplně na druhou stranu, kam nechce Shine, teď dostává tu net hit. Myslím toho společně s Rusem, který přichází do teamfightu, konec ukončí jeho život. Rokokop ještě nachází Rusa a chase ho jak se dá. Rizerald byl použitý, takže to, že jestli tady Robocop vychaseuje Herdina nebo ne, není zase tak důležité, ale tureta jedna padá, tier 2 na midlane. A tohle vypadá, že bude ještě dost damage na inhibitorové turetě pro tým Play with Soul. No 4v3, kdyby se vydali tu inhibitor taretu, to by bylo hodně dobré, jdou agresivně dopředu. Není Russo k dispozici, takže Nardeus umírá společně s i s Herdinem, který dostal teda zastunováno od Kroga. Majka výborně kocourek, on se nebal toho engage, věděl, že prostě hráči Plevico musí clearovat tu wave a hlavně Nardeus, který měl málo životu, si musí vytáhnout ty auto taky na to kvěčko a kocourek tam našel nádherný nokop na Nardeuse a zařídil tam ty dva killy pro své spoluhráče a zničil nic, prostě Echoed Gaming se dostanou do toho teamfightu a ukázal nám, že oni v těch teamfightech jsou silnější. A já jsem o tom mluvil, že prostě Russo nechce ještě chodit do těch fightů, když nemá zvenu, když nemá jakoby tolik itemů, kolik potřebuje. Russo tam prostě nenajde to potřebné poškození, on chce splitpushovat, ale ten call od Plevicou tam byl. Ano, půjdeme in, jenže i Gorny, on tam skočil hrozně brzo Gorny. Víceméně Gorny umřel, ještě předtím, než Herdin s Rusem prostě dorazili. No, pomocí těch svých teleportů dozad soupeře. Ta nebá miskomunikace od Plevicu, na to si musí dát pozor, protože teďka je to Echoed, který je na tom o něco lépe. No, pro Kasadina ještě docela brzo. A pro Caitlyn teďka začala ta nepříjemná midgame, kde Nardeus nedává dost damage. Shineovi se tam povedlo několik dobrých komp, několik snérů trefit s těmi jeho pírky přes ten jeho e-spell. No a Zak je v tuhle chvíli prostě strašně užitečný na těch dvou itemech, on má Varmox postavený pro sebe, takže nabízí zase spoustu CC. Naskočil pod nepřátelský turet, tady zase trefený Elastic Slingshot na Herdina. Pocourek tam skutečně skáče po Play with Soul. Kdyby je vůbec neznal, jako kdyby nevěděl, kdo jsou jejich rodiny a kdyby chtěl zničit za každou cenu. Tady to Hrdina super nemyslel, nebo chopá ten red buff. A už tam je Black Weaver, už prostě to, s tím prezidentem tam najde nějaký poškození do hry, na který zase nemá tolik resistů. Ano, je tam ta Glory, jsou tam ty ninja táby, ale
Já nevím, jestli se hrát takhle agresivně, myslím, že Robocop úplně v pohodě ukajtuje, ale tady to neukajtuje Shine, protože Rusto se nachází 1v1. A to je přesně to, co Rusto chce prostě. 1v1 na sidelince proti komukoliv, v tom on je silný, už má dokonce i tu zonu, takže i kdyby šel proti Prokrovi a Prokrov mu trefil stun a dal na něj hnedka účko, tak díky těm Mercury botám on prostě ten stun bude tak krátký, že stihne použít tu zonu. Aby je pokryl tu Unleash Power. A i Flash byl ještě připravený pro Rusa, takže všechno co dobré. Co je proti Rusovi by snad musel být jedině Robocop? Na jedna no, ale Robocop vyhrává 1v1 proti Hardinovi, což se nikomu jinému nepovede svým teplot gaming. No to ne, takže ale ani Herdin, tady na téhle lince. Herdin nenapuše tak dlouho. Jakoby, že nenapuše tak rychle tu waveu, jako ji napuše Russo a Herdin úplně tolik, jakoby nebude brát rychle tady ty. A jedka, pozor, Arpetr. Binding na Agrpetra, ale ten damage tam říkáš Agrpetr? Agrpetr. To je Ark. Ark, nevím proč je Ark, ale Agropetr. No právě, to je takový, že... Agropetr. Mím. To by musel hrát nějaký, já nevím, Nautilus Elony nebo Alistair, aby to byl Agropetr. Kocourek šel hodně agresivně, ale to zůstává sám. No, dostává ještě knock-up, ale ze zrcevou Gorneo a ten dostává Unleashed Power od Prokra. A nakonec umře Arkpetr nebo Agrpetr. Tady dostává ještě zabito od Rusa, ten ale sezóně Outclass chytá trapku, dostává Spell Shield, takže je to v pohodě. A tady se přesně viděli, jak je ta zóna důležitá pro Rusa, on skočí in, získá ten kill, zapne si zóniu a než ta zóna skončí, tak už má zase cooldown prostě na svůj wristwalk a odskočí se do bezpečí. Takže další kill 3-1 rázem pro Rusa, jakmile prostě nabere ty dva itemy, tak to je to, kde Kasani prostě exceluje. Aby nacházel ty odchyty, aby v těch menších potičkách prostě sbíral tady ty free killy. Takže jeden za jednoho Gorny s takovým drobným overstandem, kdo nerespektoval ultimátku od Zeka, stává odhozeno. Jak já vždycky říkám, Gorny tam viděl ty stage, on už tam viděl ten kill, jak tam na kraji toho Zeka, prostě na ty plátky malý, že jo, na ty bloby. No ale, jako, Kocourek řekl, ne, já tě prostě zahodím po taretu a řeknu na viděnou, jako. No ale Russo, s každým dalším killem, který pro sebe získá, tak akceleruje tu svoji křivku, která v late game je hodně vysoko, a která mu pomůže. Russo může dát 1v9 v té lehy, než ne. Tam najde dobrý skok a zejména na Prokra, kterého může úplně vymazat s postavenou Leash Bane. Kasadin, co má navíc pár staků na své ultimáce, prostě strašně silný. A je, tady nechceš bait. No a... s tou karmou. Jsem the hole, nakonec nějaký ten kill pro Nardeuse přichází. Robocop ale bude chaseovat Herdina. Tam Frozen Mallet ještě ne, Robocop ještě tenhle ten item nemá dostavěný. No, ale jeden kámen. Tohle kvěčko, to bude problém, nakonec netrefený stun od Robocopa. A chybí tam ta maleta. Co jsou ty kameny? Ale on už skoro má 900. Ale kdyby měl, tak tady to bude flash. Kdyby to mělo, tak to je flash nebo kill, rozhodně. Ale Arkpetr teďka šel klírovat vizi do našeho orbitu úplně sám, to si prostě nemůžeš dovolit s tou karmou, když hraješ proti tak mobilnímu hrdinovi, jako je Kasadin, navíc je tam Caitlyn se svojí ultimátkou. A prostě ta vize tam nebyla, že by tam musel na ní Russo flashnout, Russo tam prostě přivolkoval. A oni navíc věděli, že Russo je na topu. No, to jsou ty chyby. To jsou ty chyby, které vždycky dělají ty méně zkušený týmy. A oni třeba jsou schopni zahrát dobrou early game, individuálně prostě i přehrát nějak občas soupeře. Jenže pak přijde prostě mid game, přijdou rotace, přijdou shotcallingy, rozhodnutí a v tom jakoby ty slabší týmy často ztrácí. I když naberou ten early game lead, tak ho neumí pro ně ve vítězství. Prostě vždycky v tom procesu, jak dosáhnout té výhry, udělají nějakou chybu. No, Robocop s Herdinem zase měl. Ale chce to taretu, že jo? Ale tureta už je hodně low. Pořád těch životů tamhle dost zbývá. A pozor, Camillius tam dostává stůl. No, tady přichází ale Gorny a Arkpetr musí utíkat. Gorny, ale zase je to spíše hrdina. Ultimátka od Zeka zatím neužitá k ničemu z Rusu, ale přichází z flanku. Tady je použitý Summoner's Teleport od Robocopa. Ten se jenom připojí ke svému týmu, aby se nestala žádná větší tragédie. Herdin tedy bude mít chvíli volné ruce, ale tady je to vybejtěný teleport. Tady Robocop hodně pozdě dal ten teleport, když už do té potičky, tak mohl o něco dřív, ale teďka Eklot vidí, že jsou nuceni něco udělat, takže začínají baron na Ašora. Ale Herdin má svůj teleport připravený, tam padne a to baronu přichází taky teď, ale tady se půjde do fightu. Tady je teleport od Herdina, Russo získává nějaký ten pouk, baron byl resetován. A zbytek týmu Eklot Gaming se teď hodlá nahánět Kasadina. Tady ale zbytek, Nardeus a Herdin. Jakoby uzavření. A kořeny jedou. Tady jsou uzavření, tady je flanka, s tým Eklot je sandwich nutý ze všech stran do týmu Playwips, teď ještě aby to nepokazili, jako první získává kill Russo pro sebe. Arkpetr padá dolů, tady ale Shine naopak získává pro sebe něco na zpátek. Tak ale Russo s Nareusem čistí, tady jsou obě dvě keríčka připravená, Zonia padá nakonec. Russo to nezvládl, bylo by ještě to na ten Nareus zvládne všechno zabít. Zbytek týmu Playwipsouli, ale pořád v pohodě, tady dokonce Black Shield pro Gornyho pomáhá.
Kamelius si to ještě rozdá s Robocopem, tenhle ten support. Nardeus ještě přichází na pomoc, Robocop nemá kam utéct a tak to bude ace pro tým Play With Soul. Kdyby trochu spožděný, tady ještě damage. Kupuje čas. Robocop nemohl dostat executed. No a kill pro Kamiliuse, takže v součtu 5-3? Myslím, že to bylo 5-3, no. Byla to hodně krvavá potička, ale pro Play With Soul něco lepší. Hrdin tam měl nádherný flank, už ho tam tu ultimátku koupil hodně času pro své spoluhráče. A ještě to, že Kamilu se tam vůbec nenacházel, tak hráči Eklutu měli málo životů a Russo to tam dokázal s Nardusem nějak vyčistit, i když Russo samotného to pak stálo život. Tak i Nardus si tam sebral hodně killů a prostě Nardus, i když ta laning fáze nebyla nějak, že by dominovali, tak prostě hraje opatrně, hraje tak, jak prostě Marksman se má hrát. Nenechá ale se nějak zbytečně odchytávat, má zatím jenom jednu smrt a ty kdy pak prostě v tom fightu přijdou. Oproti tomu Shine často prostě umírá jako jeden z prvních hráčů. Dokonce umřeli proti Rusovi na té jedna vejnice, což je prostě pozice, do kterou se vůbec nechceš vydat. Jako brání na silence proti Kasadinovi, když hraješ Marksmana, to asi není úplně ideální. Ve chvíli teda, kdy třeba nemáš já nevím 5-1 za vejnu a víš, že ho nakrájíš prostě jak máslo horkým nožem. A tak Zaya má spoustu z damage, ale je to prostě short range carry s nějakými utility spellama. A tím pádem vysoký skill gap, pro všechny short range marksmeny tohleto platí, který používají jako formu protekce sami pro sebe, nějak třeba ultimátku, konkrétně pro Zaya, nebo pro Vayne typicky je to mobilita. No, hodně agresivně se dopředu. Naflešováno a dobré odhození ještě Hrdin, ale zvládl ještě ke skonku svého života. Poslat tam tu Unleashed Power a sebrat jednoho hráče sebou. Shine tady čistí, Hrdin a Gorny, oba dva musí utíkat, nemají damage na to, aby zabili někoho z týmu Eklot Gaming, nakonec se jim to daří. Nakonec tady ještě umírá Kocourek. No ale pro Eklot rozhodně lepší fight v tuhle chvíli. Získali celý shutdown na Rusovi a další dva killy pro sebe. Tady se Play With Soul nechali unést, Hrdin tam naflashoval dopředu. Přišel tam follow-up od jeho spoluhráčů. Jenomže Russo ještě neměl připravený cooldown na zóně Aurgas. Takže Russo nemohl použít zóny a na tu prokrovou ultimátku a Unleash Power se postaral ten první kill a pak tam nádherně Kocourek svůj ultimate prostě hodil. Ještě Gornil s Hrdinem hodně hluboko mezi své dva tarety a tam prostě nemohli hráči Play With Soul vůbec followovat. Nardou s Kamilusem nemohli přes tu taretu prostě agrovat taretu a jít tam dát nějaké poškození, takže chyba od Play With Soul, která pro Eklot bude nakonec znamenat toho Ocean Drakea, hlavně nějaké kily navíc. No, jenom Ocean Drake v úvozovkách je to, na co si troufá tým Eklot Gaming, další už tady vidíme, že se nám chystá ten Elder. Ale když tam prostě skočí Hrdin s Gornagalem do toho teamfightu a nemají jako reálně, jak by je mohli followovat zbytek týmu Play With Soul, tak oni tam ti dva sami to prostě nezvládnou tolik. Gorny je pořád docela squishy, má tam jenom Spectre Scout v úzovkách, jakoby ten jeho defenzivní item. Black Cleaver si přidá pár životů navíc, ale pořád je to item, který pomůže jeho týmu zabít target, na který Gorny skočí. No, odchycení na Rusa, ale uvidíme, se to vyjde, v konce to Rusa otáčí do Dark Petra. Snare, přichází ta zóna, ale ještě může zkusit mátko někam odskočit a daří se mu, Kocourek. Nezvládl úplně dobře ten timing jeho ultimátky a Rusovi ještě stihl vyskočit. Ark Petr teda neumře, Ruso ale zachraňuje svůj život a znamená to, že Play With Soul můžou pushovat midlane. A tady je odchycený Gorny. Gorny sice bude odchycený, ale co z toho, ta midlane tureta podle mě půjde dolů, Gorny nemá kam flashnout. To by měl být Nashor, tady by měl být Nashora. Gorny nemá flash, nebo ale midlane tureta padla, no jedině, že by chtěl vyvolat teamfight, Kocourek už tady natahuje ten svůj elastic shilling shot, netrefuje ale nikoho. Backshot je pořád k dispozici a Nardeus má spoustu damage, který může dávat na zpátek. Kocourek ještě lape do trapky a nakonec to znamená, že bude muset jít asi reset do svojí báze, nebudou chyt pro toho Nashora. A no, vidíme, jako tak tím možná přemýšlím, že bych šli k tomu Nashor pitu. Vykyrovali tu midlane wave, stále mají ten powerplay. Robocop to úplně neseskočil tu zeď, ale budem dělat, že jsem to neviděl. Aha. No, a oni to chtějí bejtit, oni to chtějí bejtit, chtějí odchytit no, někoho to, a nachází Hrdina. Hrdin tady dostává naskočeno okamžitě, padá k zemi. Maokai není dostatečně tanky na to, aby vydržel takovýhle facecheck, který se prostě nemůže stát. Hrdin navíc bez jakékoliv pomoci jeho týmu, jako tale kolují, že se stáhnou, Gorny už totiž je živý. A ten Baron Nashor není v možností v tuhle chvíli. Pro no, nechtějí riskovat ten steal. Vypadá to, že jako to chtějí hrát opatrně a zase našli pěkný odchyt a to našli tanka, to našli prostě Hrdina, no, který má full tank itemy, tak prostě v pěti hráčích, jak se nejšiní pověsili, tak proč ne? Zabít hodně rychle. Prostě ví, že ho můžou zabít, je tam
Syndra ultimátka, je tam spoustu damage od Zaya, která sice nemá úplně mnoho itemů, ale... No a nakonec ten call na Nashora přijde až teď. Tady je ten call na Nashora. A to by mohlo být úspěšný, tady nikdo hrozně není. Daleko, hrozně daleko, má víc kontrol, Varda je tam položená. Ten Nashor padne, ten Nashor padne. Play with Soul přichází pomalu k tomuhle objektivu, pomalu, ale ten už je dole. Kocourek smajtuje barona Nashora. Play with Soul zaspali úplně s otazníkem teďka. Jak kdyby nechtěli jít baron, jak kdyby nechtěli vyhrát tu hru. Prostě farmili a najednou... Wow. Baron, tak to by bylo ono. Ten je pryč. No, vidíme, jak to Eklot budou chtít zahrát. Jestli se v pěti prostě groupnou na midlane a půjdou se pro ten open inhibitor. Nebo jestli se zkusí připravit nějakou sidelinek, ale v tu chvíli tam hrozí nějaký odchyt, protože podívejte se, prochází Russo. Russo tam tak brouzdá po tom Riveru, čeká, jestli někdo půjde prostě třeba na tu botlane. Asi teďka si půjde pro Blučko, protože to je... Ve chvíli se spawnuje Bluebuff, tak víš, že najdeš enemy minaře. Vždycky na tom Bluebuffu, že jo? To prostě nesmíš jako nechat bejt. Aha. No a Eklot hodně opatrně, bojí se nějaké odchycení. Ale prostě v těch teamfightech je vidět, že Eklot jsou silnější, když to dokáží správně exekuovat. A to se jim zatím docela daří. No a to je play v soul, teďka zatažení v jejich vlastní bázi, čekají jenom na to. Kdy Eklot přijde siegeovat, kdy Eklot si přijde zahrát s tou myšlenkou na výhru. V tomto zápase linie Trapek rozestavěná před tím inhibitorem na midlane, které tam nasázel Nardeus. Přes které je to něco těžší dostat. Nardeus se čtyřmi itemy, které má pro sebe hotové, už je velkou hrozbu. Ten tam na dva hitshoty. Dobrá rotace do botlane, přes ty trapky to nechceš tlačit. Rotace na bot, Herdin ale přichází do flanku, zapíná Righteous Glory, nenachází a ale nic ultimátku. Dobrá ultimátka. No, tady to ale úplně v pohodě, Kocourek zablokuje. A je to díle, jedna vlna. Je to jedna vlna zpoždění. Za tým Eklot Gaming. No, Tureta má vynitě hodně málo životu, ale nevím, jestli úplně Shine by to měl tak zvat, protože on nemá žádný sustain pro sebe. Ne, tady je tam by klidně mohl padnout Tureta, získá tenhle Turet. Eklot získá tuhle Turetu, začínají bouchat na inhibitora, tady Herdin s naflashováním, přichází ale ultimátka od Zayak. Vladry Russo zase skáče dovnitř. Herdin získává pro sebe první kill a Snare dobře trefený od Syndry. Výborná mega od Robocopa! Kocourek společně s Robocopem skáčou dopředu a čistí celý tým Play with Soul. Nardinus tam ještě sice z dálky rozdává nějaký damage, ale tenhle ten inhibitor určitě padne. A parádní ultimátku, parádní kombo tady nachází oba dva tankové týmu Eklot Gaming a tým Play with Soul. Dva inhibitory tady dole. No, vyhraný teamfight, dva inhibitory. Přesně tak, kdyby Nardinus umřel, tak určitě půjdou pro ten end, ale oni vědí, že Caitlyn má docela dobrý clear a Nardinus už má to poškození. No ale teďka tam hlavně Robocop našel nádhernou Mega Ignar ultinu. My jsme to úplně neviděli na té kameře, já jsem viděl, jak v té mega formě skáče dovnitř a myslím, že tak čtyři hráče tam narazil snad na tu seď. Aha, aha. A díky tomu to Eklot ještě dokázal otočit, už to vypadalo, že ten fight půjde pro Play with Soul, protože Korn tam našel první kill relativně rychle, no ale pak to Eklot všechno otočili, získali teda inhibitory ještě jednu Terezu navíc. 5000 goldů lead. No a teď jenom potřeba, aby to dotáhli dokonce 30 vteřin do toho Elder Drakea. Teď by podle mě všichni hráči Eklotu měli do báze nakoupit si nějaké poslední itemy a klidně sebrat toho Elder Drakea, protože ve chvíli by to Play with Soul chtěli fightit, tak se prostě bude pushovat báze, budu si jim pušovat ty nexusové tarety. Problém je samozřejmě v téhle fázi hry pick Kasadina, kdy Kasadin je strašně super, když vyhrává, ale když prohrává, tak je to bída, stesk a utrpení. Navíc, když má spolu ještě Marksmana, který není zas tak dobrý ve šredování tanku. Caitlyn prostě není takový ten klasický Marksman, který má spoustu attack speedu a může se dostat skrz životy nějakého tanka během pár sekund. Caitlyn to docela dlouho trvá. No a Kasadin mezi tím nedostává prostor k tomu, aby mohl použít svoji obrovskou late game sílu. Ano, ne že by Kocourek úplně jakoby stavil armory, on prostě staví životy. On prostě toho Zeka staví do životů, což samozřejmě taková asi nejúčinnější cesta pro něj. Tam má i Bramble Vestu, ale jakoby armoru on nemá hodně, on má prostě jenom třeba 4000 životů. A proto je tak tanky, protože toho max health damage je tam jakoby není to, tak to má snad jenom herny na svém W a ten úplně jako nechce rootovat prostě Kocourka ve fightu. Ten potřebuje zarootovat backlinku, Shina nebo Brokra, to budou jeho targetem, případně chodně Ark Petr. Ale nikoho jiného. To je ten důvod, proč Nardus nestaví Last Whisper to teď, jo? Jakoby. Je tam koupený Executioner. No, ale že... to bude až jako ten úplně poslední item, tam přijde ten... A možná i ten Giant Slayer by nebyl špatný. Když přesně mluvíme o tom, kolik životů jakoby má Kocourek, ale... Ta redukce na healing se může hodit, jsou tam dva healy, je tam koupený Redemption, tam Zach, takže taky. Proč ne? Zach se healuje pořád těch blogů, on tady skáče dopředu, Play with Soul něco hledají, přichází totiž Herdin dozad a nachází dobrý root.
na Syndru, Prokl tady padne k zemi a stíhá ještě dávat nějaký Unleashed Power na konec zóny, ale dobře použitá od Rusa. A tady zůstává Robocop, Play with Soul ho krájí, chvíli jim to trvá, ale nakonec ho nakrájeli, Herdin ještě zvládne utéct, tady dobrý Dark Binding na Ark Petra. No a Play with Soul tady získali čas, minimálně čas pro sebe v téhleté hře, ale dobře exekuované. Herdin nachází flank. TP flank na tu jednu vardu a vypadá to, jak kdyby si to jako vůbec nevšimli toho teleportu, který byl poslední za ně. Dokáží ubránit ty Nexusové turety, hlavně si koupili hodně času. No a za nikoho ten tým. Klač věc, že se v Prokrově nepovedl nikoho vymazat, protože on dával Unleashed Power do Rusa, který zapnul zónu v tu chvíli, takže přežívá. To je přesně to, co prostě nemůže dělat. On úplně v pohodě může dát Unleashed Power třeba do Gornyho. Jako by... Russo byl největší hrozba pro něj, protože Russo ho zabil. No, Russo je největší hrozba, že Russo, pokud se na to dá pozor, tak tu zónu vždycky použije na Unleashed Power v tom fightu, když ji dostane na hlavu. A to se zatím Russovi daří docela úspěšně. Ale hlavně tady to zahrál, víceméně všichni hráči z Predict jsou prostě výtečně. Herdin tam našel výborný engage, udělal tam to frontlinku, v čase dokonce stáhnul do bezpečí, když tam tankoval dva hráče ještě s tím Elder Buffem, aby koupil čas pro Narduse, který tam ještě zabíjel. Myslím, že to byl Kocorka, který tam zbýval jako poslední. No, tak či tak, Play with Soul trošku stávají, jak se říká, hrobníkovi z lopaty, kupují si nějaký čas navíc. A to je úplně v pohodě, můžou vyhrát další teamfight a klidně přizměrně ukončit ten zápas, protože tedy timery 40. minuta se nám blíží, jsou hodně dlouhé. 45 vteřin do Barona Shara. Dobrý engage od Herdina na nějakého carry hráče a follow-up od Gornagala a od Rusa. Ale Gorny, odchycený. Gorny tady ale dostává odchycenou, Zak ultimátka ho donese přímo do náruče zbytku týmu FL Gaming. Gorny ještě utíká, dostává Black Shield. Teleport nakonec zrušený od Robocopa, je to tak? To byl Rusův teleport. Jo, OK, modrý teleport, sorry, moje chyba. Starý a slepej, ale... Rusův teleport tedy byl přerušený, to znamená, že ten split push v pouzovkách, kdybych samozřejmě bychom opomenuli to, že Play with Soul nemají dva inhibitory, no ale nebude to možností nějakou chvíli pro Play with Soul, ten Herdinův teleport už ale bude na půlce cooldownu. No, jak slyšeli jste sami, ty inhibitory se za chvíli budou respawnout pro Play with Soul. Takže to vypadá, že dokázali přežít tu soupeřící powerplay. A další pojedeme na novo, pojedeme prostě na novo. Je tady Baron Nashor, Eklot mají lepší pozici, mají tam vizi v tom Nashor pitu. No to určitě, měli celou mapu Play with Soul nic netušit a Herdin! Další facecheck přichází od Herdina, ten ale nedostává tak rychle vymazáno jako předtím. Dokonce to stíhá kajtovat zpátky, Nardeus dává damage, ale nestačí to a další excelentní mega. Přichází od Robocopa. Dva killy pro Echo, tady ještě Broker naflashoval dopředu, ale netrefil ten stun na Nardeuse, ale ten musel také flashnout. No ale tady Ark Petr flashuje dopředu na Nardeuse, ten dostává root a to znamená trefený snare od Kocourka. Nardeuse se snaží ještě kajtovat, co to jde, ještě tam někoho zabít, ještě tam někoho vzít sebou, Russo. Mezi tím uprostřed Echo Gaming zabíná zónu, to bude rozhodně finish pro Echo Gaming, tak nakonec to Play with Soul nezvládají, když z jednoho teamfightu získávají pro sebe jakousi drobnou výhodu. Tak facecheck od Herdina, další facecheck od Herdina. Tentokrát prohraje Play with Soul Game. Echot Gaming získávají vedení v sérii 1-0. No a Gorny ještě zkouší koupit nějaký čas, ale prostě nemá to poškození a není tak tenké, aby proti pěti hráčům něco zmohl. Echot Gaming se tady půjdou pro ten soupeřící Nexus a půjdu si překapuje pro vedení v té BO2 sérii 1-0. Echot Gaming překapuje všechny. Zahráli výborně tu svoji teamfight kompozici, ale podle mě částečně chyba byla i od Play with Soul, protože oni se napekovali, o tom mluvili, do té 1-3 jedničky prostě s tím, že kasetina chceš dát na sidelinku a úplně to nedokázali jakoby tak exekuovat. Já si myslím, že Play with Soul, kdyby napekovali takový ten jejich klasičnější týkom, prostě pro Gornyho zvolili nějakého tanky junglera, přitom třeba Gorny je výborný zek hráč, Graga se může hrát se Joanny, já myslím, že nějaké tady ty picky tam byly volné. Herdin klidně toho Malka je znovu na top lane, prostě rusujeme nějakou Syndru, Orianu, něco podobného, nějakého prostě taky teamfight mage na midlane, a nebo když už, tak kdyby aspoň jakoby piknul nějakého SSina, jako je Zeda, jako je LeBlanc a jakoby challengenul trošku víc pro Kera. Ale já si myslím, že Play jsou tam dali hodně prostoru pro Eklot Gaming a pak se snažili chodit do teamfightu, což nebyla jejich win condition. To byla win condition Eklotu a to dokázali exekovat lépe. Já zase rozumím tomu, proč chtěli Play with Soul hrát tady ten single target team comp zaměřený čistě na ty odchyty, že se jim to nepovedlo, že se hra prostě přelila na stranu Echo Gaming, který z dobré exekuce teamfightu ji byli schopni dotáhnout do konce. Je podle mě v pořádku. Co bych
Co bys ty udělal jinak jako Play with Soul, jako jejich hráč, piknul bys prostě klasiku a doufal bys v to, že půjdeš do toho zápasu s prostě s refreshnutým mindsetem, že tohle bylo něco, co jsme chtěli vyzkoušet, že to bylo něco novýho, já nevím, jestli to hrajou ve sknemech nebo ne, ale pro Hitpoint Masters to bylo určitě něco novějšího pro Play with Soul? Jak říkám, abych prostě piknul nějakou tu klasickou teamfight kompozici. Já si myslím, že třeba Nardous jakoby udělal dost toho poškození, zahrál dobře, co se dalo, ale je potřeba, aby tam prostě měl dostatečnou frontlinku. Měl tam jakoby, měl tam tu frontlinku, která mu koupí čas a to se úplně u teďka Playdicou tak nedělo. A no to proto, že nejenom, že by Playdicou jakoby dělali chyby a něco dělali špatně, ale jako Eklo to dokázal zahrát opravdu pěkně tu svou kompozici v těch teamfightech, dokázali otáčet ten zápas. A no to proto, že prostě od nějaké té, já nevím, 25. minuty byli silnějším celkem prostě v těch teamfightech a vyhrávali většinu z těch teamfightů a to, že jsme jich tady měli několik, takže před nimi klubou dolů. Uvidíme, jak to bude vypadat v tom druhém zápase, my si dáme na chviličku pauzu a za chvíli budeme zpátky u vás. Zůstaňte s námi za pár moment, jsme u vás doma.
Vítejte zase zpátky tady u nás s námi. Já jsem Norman Very Made of Fix, jmenuji tady Bronko, Michal Bronko Schönberg a provedeme vás druhým zápasem, který nás dneska čeká. Druhým zápasem v sérii Play with Soul proti Eklot Gaming. Eklot Gaming jako underdog, jako vyzývatel týmu Play with Soul zvládli vyhrát první zápas se svojí Teamfight TT kompozicí. Čekáme, co nám ukážou teďka, ale ještě předtím krátká upoutávka. No určitě Play with Soul jsou jeden z těch favoritů, který počítáme, že by se mohli dostat na finals, a ti z vás, kteří se na finals chtějí podívat, tak shop.hitpoint.cz, to je to místo, kde už se dají kupovat ty VIP lupeny 16., 18., 12., klasicky poslední víkend před Vánoce, tak jako každý rok se tady potkáme v Svitavské fabrice, ale pojďme už na pick-up and fázi, protože to vypadá, že ta nám teďka začala. Ta nám začíná Gnar, Jace, wow, první bany. Zprava. Počkej, oni ty modrý už dobanovali, si myslím, nebo ne? To je jedno, Gnar a Jace jsou pryč, Ezreal a samozřejmě a Azir musí být banováni na červené straně. Jako prostě ty OP picky, ještě tam Ornn. Jo, Ornn je pryč. To znamená, že tři velmi silní hrdinové od Eklotu zabanovaní. Gnar a Jace potom... Herdin samozřejmě nechce hrát proti Dovokupovým silným kedy hrdinům. Gnar byl... Docela dobrá volba pro Volkopa v minulém zápase, povedlo se mu dát několik dobrých na ultimátech, zatímco držel Herdina na sidelince. Super výkon, podle mě. Je tam ten Zek. Já jsem o tom mluvil, že prostě Plevit jsou... To je Gornyho hrdina taky. Jasně, je to Gornyho, ono hrál už, když nebyl v metě, jako stejně se Joanne, když nebyla v metě. Tak teď hraje Rumble v jungle, který v metě víceméně nebyl skoro nikdy, ale pořád ten pick je viable. Občas jsou doby, kdy Rumble v jungle jako jsem tam se objevil v jednom zápase. Ale on je takovej jakoby conditional pro ty týmy, když jsou splněny nějaký věci, jako že máme mid-game kompozici, která chce teamfightit, a když máme CCčka, tak můžeme vzít Rumble do jungle. Tristana a Gragas pro Eklot Gaming. Já jsem zvědavý, jestli Nardous půjde pro Caitlyn. A nebo by tam mohli nebo poslat Zayrakan. Nebo třeba Zayrakan. To je takový to, vždycky řeší ty picky, ale ve chvíli, kdy můžeš picknout dva hrdiny a už jakoby ty první rotace jsou u konce, takže ty nejvíc OP preferovaný picky jsou vzaný. Jestli tedy Kocourek tady bude volit Gragas, vypadá to, že ano, že i Kocourek preferuje ty tanky junglery, přece jenom ten Jocek byl hodně dobrý v tom posledním zápase. Teď může přijít Zayrakan pro Play with Soul. Může přijít to Zayrakan, může klidně přijít i nějaký jiný preferovaný pick, ale já si myslím, že tady by mohla být ta botlinka. Otázka je, jestli to budou chtít hrát do Tristany. Tristana proti Rakanovi minimálně toho levelu 6 je docela dobrá, když si správně natajmuješ ten jump, ale prostě celkově to kombo je neskutečně silný. A to je největší problém ve chvíli, kdy prostě Rakan se nedostává do banu, nebo případně Zaya, že tam může padnout ta kombinace těch hrdinů, a nakonec ne, dokonce přijde ta Oriana pro Rusa. No, to je totiž Zak Oriana kombo. To je... Asi není lepší delivery systém pro Orianin Ball, než je Zak, který skočí a dá všem knock-up. Takže může přijít Shockwave, která je garantovaná, že bude trefená, že nebude vyflashovaná, vyrešovaná nebo něco podobného. Takže Oriana proti ní, ale bere Procr LeBlanc. A to je hrdina, se kterým nám Procr už jednou ukázal dost dobrý výkon, kde vyškolil humanoida doslova, ho potáhal na řetězu celý zápas. No a pro Procra tenhle ten silný 1v1 pick na mid lane, pick, který je založený na odchytávání v nepřátelské jungli. A výborně mobilní hrdina, který prostě i na ty sidelinky se dostane včas a snaží se třeba zapušovat tu mid lane, najít nějaký play na sidelinku. Hlavně třeba i na tu botlane by to mohlo jít, než Zaya získá level 6, tak ona vlastně nemá žádnou formu escapeu nebo self-protekce. Jasně. Před těmi ganky. Ale... Vždycky tady může přijít to, že Camillus podle mě úplně v pohodě může hrát hrdinu, jako je Jenna. Což si myslím, že Camillus často teďka nám tady hrál ty protect supporty, takže jako ta Jenna by pro něj mohla přijít. Asi jo, ale vidíme teamfightící kombinaci pro Play with Soul, což je podle mě takový ten fallback, že prostě chtějí se jít zpátky, chtějí vzít něco, co má Engage a Oriana, což je taková typická prostě lanková kombinace. Rakan není v banu? No ještě není, já myslím, že Eklo by teďka měl zabanovat Rakana, nebo se ho piknout jako prvního, kdyby ho chtěli hrát s tou Tristanou. Protože... Já si nemyslím, že Rakan je tak dobrý s Tristanou. Hej, ale... No není, ale s Orianou je hodně dobrý Rakan. Právě, jako Rakan se zajou všeobecně asi nejsilnější botlinka na 2v2. Nevidíme ban, on možná je zabanovaný, jenom on to asi nevidíme. Je. My nevidíme ani ten první od Play with Soul, takže on je třeba možný, že Rakan už banuje, jenom my o tom nevíme, protože oni nám to neřekli. A protože to je prostě takový jeden z těch bůh na spekty. Tolik carry topařů je zabanovaný proti Herdinovi.
No, prostě tady nechce hrát proti ničemu, co aspoň trochu scaluje, nebo je to dobrý proti tankům, což samozřejmě Gangplank, Fiora, Jace, Ignar jsou. Ale stejně si myslím, že Robocop bude prostě counter pick. Nebo ne, on si vezme tanka na top lane. Asi už Robocop si řekl, hej, mě už vzali tolik hrdinů z toho mého champion poolu, že si radši piknu něco, co... To je ale counter pick na supporta. Eklund Gaming si věří, že i v té druhé hře budou schopni prostě na bot lane vyhrávat. A proto chtějí counter pick na supporta pro sebe. To je hrozně bolzy proti Nardeusovi s Camilliem. No, vidíme, co tady přijde. Camillus, že by nakonec dal svého Alistara. No, taky dobrý s Orianou a s Sezakem. Ale zase do té Tristany, která opět to může podle mě odskočit, pokud si to pamatuju dobře, tak prostě i z toho headbutt pulverize komba od Alistara může odskočit a že by nám tady Herden... to byl vtip jenom. Je, protože právě ty Bruce na to plane jsou dost slabší. A Herden a Kled, co nejde prostě dohromady. Jako, je to zajímavý pick, Kleda, já bych se na to rád kouknul, ale ten Maokai asi nás vůbec nepřekvapí. Tím pádem to tedy vypadá, že jeden z těch banů je Rakan, co my nevidíme, protože si myslím, že bylo asi plevy, co ho brali. Místo toho Alistara, přeci jenom Rakan udělá tak podobnou práci s tím, že on není tolik jakoby tanky ve té frontlince, on víceméně jenom skočí dopředu, dá ten knockup, dá ten charm a pak odskočí zpátky. Ale je to dobrý setup pro Shockwave a pro Zakovu. Je to hodně dobrý setup. Ale Alistar s Orianou je taky výborná kombinace. Ty jsi říkal, Zek s Orianou, že je hrozně dobrý, ale Alistar ještě možná něco lepší, protože jenom Russo může dát ball prostě na Camilluse a Camillus úplně v pohodě může dát flash WQ, prostě dát nějaký garantovaný knockup na 2-3 hráče a Shockwave je tam úplně free. A tady je Janna, jako taková drobná odpověď. Mimochodem druhý disengage hrdina po Gragasovi, který se bude snažit zabránit tomu, aby Alistar nebo Zak skočili na backline, tedy na Tristánu. Janna je hodně dobrá proti Zekovi. A i Tristana vlastně má ten self-peel, má to odhození. LeBlanc je vlastně docela mobilní hrdina, tam je spoustu jakoby mobilního damage pro Eklund Gaming, kde ta Tristana může skákat všude možně, má self-peel, má Jannu, má prostě Gragase pro sebe k dispozici. Nebude to zas tak lehké, jak se zdá pro tým Play with Soul se dá nepřátelské kedy hráči dostat. Naopak mají Maokaje a mají Alistara pro to, aby je zarutovali, aby je prostě usadili na zem. Tam, kde budou, tady budeš stát a dostaneš Shockwave. Play with Soul mají obrovskou frontlinku. Prostě 3 tanky ve své kompozici, což znamená, že jakoby veškerý ten damage nebo většina toho damage prostě musí přijít od Narduse. Mm-hmm. Hlavně to atak poškození, protože ještě ostatní mají magické poškození a Russo, aby nacházel dobré šoku v těch teamfightech, protože třeba v early midgame to ještě s těmi tanky půjde, že budou mít to poškození, ale třeba po té 30. minutě už prostě ty tanci nebudou mít tolik damage, aby zabili nějaké z těch kríček víceméně, jakoby, když to tak řeknu, sami. Nardeus teď hraje tu záju, hraje toho skillově založeného hrdinu, Nardeus prostě hrozně dobrý hráč, tohle mu sedí. Je to short range hrdina, který má spoustu DPS, spoustu attack speedu, má možnosti, jak se prostě dostávat skrz frontlinku, má možnosti, jak se sám sebe udržet naživu, takže podle mě lepší volba než Caitlyn a podle mě by to Nardeus mohl potát. No, vidíme, jestli nám to Nardeus dokáže potahat. Ani ten minulý zápas nehrál špatně, ale úplně tam nerozhodovaly ty výkony ani jednoho nebo druhého Marksmana, spíš ten crowd control, který prostě našli ty hráči ve frontlince. Tak či tak, Eklund Gaming vedou 1-0 v té BO2 sérii a já jsem o tom mluvil před sérií sám o tom, že pokud by Eklund urval jeden zápas, tak by to pro ně byl úspěch. To už se jim podařilo. Pojďme ovšem na zápas druhý a pojďme se podívat, jestli Play with Soul, dá se říct, že by padli po druhé, a nebo jestli alespoň srovnají a urus pro sebe jeden bod. Vítáme všechny na Summoners Riftu v druhém zápase série Play with Soul proti Eklund Gaming. Eklund vede 1-0. S dobrou teamfightící kompozicí a dobrou exekucí se jim povedlo vyhrát první zápas, ale teďka je před námi úplně nová hra, úplně znovu rozdané karty. Už si toho všiml. Už ho pingujou, no jo, jenom napingujte, on se nekoupil itemy. Ale má trinket, to je hlavní. No trinket dostaneš sám, hele, dostaneš automaticky, když vylezíš z bázy. A jo, vlastně, jo, to bylo předělaný. No už docela dávno, tak třeba dvě sezóny zpátky. Ne, já myslím, že to je třeba takové. Co byla ta změna trinketu? Co zmizel? Ne, na začátku to nebylo. Já vím, že nějaký... Od té doby, co zmizel vylepšený žlutý trinket na pink vardy a na zelený vardy, jo, tak to je tak možný, od té doby dostaneš trinket, když... Já jsem to... Mně se to stávalo ale často docela. Já už takže... nakupuju tak automaticky, že no, jasný, to nemyslím. Prostě koupíš vet. No, ani prostě, prostě fakt automaticky. Pozor, Herdin. Ježišmarja. Jen tak dostane pozdrav od Robocopa, aby se neřeklo. Jeden auto, tak. Obrovská ztráta životu pro Herdina, myslím, že... Hele, no, ten čugá docela bolí. To Chogard má procentuální damage, ne? Super, to je. Ečko má z max HP, jenom. A pak ještě za každý stack na účku má bonusový poškození. Ježiš,
No, to je. On celkově Cho'Gath jako není vůbec špatný hrdina. Má hodně true damage, že jo. Výborný hrdina. Má hodně crowd control, není těžký na zahrání na laning fázi. Hrozně dobře se proti němu hraje. Taková sranda hrozná. Ale je pár piků, který do Cho'Gatha jsou dobrý. Kamino začal jako se s tím W. Vědom si toho, že prostě je proti dvou range hrdinům, takže jinak se do toho tradu skoro nedostane. No a pozor, kocourek na mid lane level 2. Oj. Sneaky kocourek, ale Procro má stále jedničku. Procro potřebuje. Flash. Ten chain. On to do dvojku dostane za chvíli a dobrý zone dostává od Dusa. Si vůbec... Russo se dobře pozicuje. Ale kocourek tam ztrácí docela dost času. Ztrácí tam čas a Russo se hlavně pozicuje na tu bot side, protože ví, že kocourek začínal okolo redka. Takže předpokládá, že tady ten gank by se mohl stát. No a to je dobrý read od Russo, takže ten bude v pohodě a Kaminus už má level 2, takže už může do těch agresivních tradeů. Nebo na Ark Petra, ten ale se svým štítem je docela v pohodě. Mně se líbí, jak se náhradu vzal taky tu jedničku za Nick. Tu už Kamilus má několika sezónu Masters. Kamilus můžeme vysvětlit, že hráči teďka hrajou na trochu jiném serveru a že se nemohli vzít původní Nicky, ale pořád jakoby jsou blokovaný, takže... Takže máme Herdinovače a Gorny ho s někým jít. Gorny. Pro ně je to trochu problém, ale... Gorny s někým i si myslím, že je dobrá satisfakce za tohle. Herdinovač. To je jako odstraňovač a obdobovač, tak je herdinovač. Já to chápu jako. Jo? Jo, tak že jo, tak měl jsem rád, že tom... Obdobovače, odstraňovače, nevím, ještě odšťavňovač by tam mohl třeba hrát a máme herdinovače. Odšťavňovač by byl dobrý proti Genku Lenku. Jakože by odšťavnil Orange, jo. No Robocop se odšťavnit, ale Herdina. Ale to je spousta minionů, Herdin skáče přímo do prostřed. To je velké vlny creepů, vypadá to, že je ale v pohodě, ani flash tam nemusel použít, ale Robocop už nesmí trefit žádný spell, jinak tohle Herdina bude stát buď summoner nebo život. To je hruza ten Cho'Gath, fuj. Jedna z CS pro Herdina a base, docela brzo, no, na flashování od Kamiliusa, Petr ale vyflashoval dřív, než byl ten stun použitý, ale ten stejně se daří, First Blood si bere pro sebe Nardeus. A to budou asi dva killy, a jak jsou Shine dostane, to teda nevím. Tohle budou dva killy pro Zajach, ponechán život Shineův byl tedy pro Nardeuse, proto aby Nardeus byl co nejvíc feedle a potal svůj tým, parádní gank od Gornagala, který skáče. Na flashování od Kamiliusa a to je prostě strašně moc crowd control. Já myslím, že Ark Petr se tam dokonce vrátil. On se tam vrátil. Na range toho stunu od Alistara. Na range toho autoataku. Což ho více méně stálo, že jo. To byla trošku chyba vozor teďka. No, tady ale možná bude nějaká ta jedna jednička. Herdin ještě používat. Jestli do advance a slow se zeplingu. To může proti Robocopovi. No, Robocop teďka ví, že Gorny byl na té botlane, takže teďka by nějakou chvíli hodil. Pozor, Procker! Má životu, tady Rosu může ještě flashnout s autoatakem, Procker má teleport. A je tam solo kill pro Rusa. Procker má teleport, s tím jsem měl na mysli, že nemá combat summoner spell, že nemá bariéru ani heal, že si nemůže prostě nějak pomoct. Nemá ani ignite, kterým by se mohl pomoct, naopak Rusa si naflashoval pro Procker, který se rozhodl na Včko agresivně do spousty minionů. A on hlavně skočil, takže jakoby to jeho původní místo bylo hrozně blízko od Rusa. Rusa vycítil, že ho úplně v pohodě dokáže dočisovat. No a tady je 1v1 kill pro Rusa. A já jsem o tom mluvil, že bych rád Rusa viděl třeba na Oreáně, tak on mě pěknou přímo tu Oreánu. 14 je advantage, když ho prokrví co mě jen counterpickou, tu svůj LeBlanc. No a to je prostě špatný, když má takovou velkou advantage Russo na mid lane a ještě k tomu se nechá prokrojet na vejna zabít od Oriany. Ještě navíc on měl ty dva amptaumy, podle mě už tehdy, když šel do toho tradu. A Russo měl jenom Doran Ring, to je prostě... Já nevím, co si myslel, co si myslel? No, tak či tak, ta chybka se může stát, a už jsme viděli v jednom zápase, že Eklot i přesto, že úplně v té samotné early game lehce ztrácet a pak dokázali najít ty kill, dokázali najít ty odchyty, ale potřeba by kocourek. Tohle je trochu jiná situace, jiný tým. Jiný tým komp hlavně. A je potřeba by kocourek taky něco na té mapě vymyslel, on zatím takový poklidný play, nikde jsme ho pořádně neviděli, ten level 2 zkoušel okolo mid lane a nakonec tam ani neskočil dopředu. No, protože Russo se dobře pozicoval, tady playwith jsou Linka, mobility boty na Alistarovi a samozřejmě BF pro Nardeuse, to je docela dost velká výhoda, pozor, Robocop má level 6 a nakonec přichází gank na midlane, Procro defuje svůj chain a mezi tím, co nám skáče sem a tam, což nám samozřejmě hrozně vadí, tak Gorny skáče dopředu a další kill padne pro Russa. A to bude ještě jeden. Umírá jako další a Kamilius ještě s dobrým roamem. Nachází kill i na junglerovi týmu Eklot Gaming a pro Eklot teďka všechno špatné, navíc Herdin neumírá.
proti Robocopovi, který tam použil Feast. Nevím, jestli na Meniona nebo do Herdyne nebo co, to je asi docela jedno. Ale každopádně to... Herdyne v pohodě a dobrá 2v2 nebo dokonce 3v2 situace pro Flavie v Soul získaná na midlane. A to byl Gemil Gorny a Gorny skáče pro další kill a botlane dostává podajvováno, sice žádný kill pro Nardeus se z tohohle nevyplyne. Ale stejně ztráta pressure, ztráta spousty minionů u věže, ztráta snad zvrk goldů. No, ztráta všeho 7-0 na killy, 4000 rozdíl. Ježišmarja, to je hrůza a najednou z ničeho nic, Gorny poskákal všechny linky a získává obrovskou advantage pro svůj tým. Gorny na Zakobi vypadá, že je ve formě, že to je ten jeho hrdina, který ho spamoval i A jako AP hrdinu před reworkem, sluzným cechem. No, jak jsem říkal, prostě teďka Blade jsou napěkali takovou tu klasickou kompozici, co je jednoduchá na tu exekuci. Ježiš, pozor, oh, výborně Robocop, přišel pro ten kill. Naflashoval si, já nevím, na co tam ještě Robocop čekal, když se jakoby otočil, že půjde zpátky od Herdyna. On jakoby nabitil Herdyna, který udělal kruček in a pak dal flash auto tak Feast. Nebo možná Feast auto, tak já jsem si prostě outplay. Prostě outplay. Prostě to vymyslel 60 CS pro Robocop, on opravdu hraje hodně dobře, tady ten matchup. 22 CS rozdíl pro něj, ale bohužel jako jeden kill na top lane v tank matchupu Eklot nevytrhne. Je jim to evidentně docela jedno, Play v Soul, přichází lane swap. Oni sebrali ten first break mezi tím na botlane. Samozřejmě a neměl by být žádný problém sebrat další věž, jakoukoliv další věž, protože kdykoliv teďka přijde engage od Alistar a Essence Reaver Zaya v 9. minutě, je docela brzo. To jsou ty first break goldy a ten double kill hrozně brzo, co získává Nardeus pro sebe, tak prostě tam někdo umře, když tam naflashuje Alistar, když tam Nardeus dá ty svoje pírka, tak tam někdo prostě umře, tam bude tect krev. Nehledě na to, že Zrusovi se daří v tomhletom matchupu, který musí dopadnout dobře pro Prokra a kde Prokr musí vysnowballovat tu linku, jinak prostě nikdy nebude tak užitečný jako Orianna v teamfighter. Nikdy. No, Eklo teďka potřebují jakoby zbrzdit ten zápas. Zkusit ubránit ty věže, nestrácet jednu věž za druhou, nenechávat se odchytávat, ale ono se to lehko řekne, špatně dělá. Ale jasné, co se teďka play, co chtějí pokusit, to ten push on to play. A Robocop nemá účko, nemá účko. Takže jenom napoukuje Herdyna, počká se na ty cooldowny a Herdyn no, má potíže. To hrozný, ale... Má hodně velký potíže. Teďka Herdyn rageuje, já bych... Ale on nemusí nic dělat, on prostě jenom nesmí umírat a stačí, když bude clearovat pod tou taretou a prostě jeho tým to vyhraje. No jasně. Ale to je základ louka, u mě se nechá potáhat prostě, jak ani zápas musíš tahat ty, že jo? Když prostě tvůj tým vyhrál všechny ostatní linky a je to 7-1 a ty jsi ten jediný, který umřel, tak tvůj úkol je prostě nenafídit. Ježišmarja, abych se odpojil, kdyby se to hleděl. A tehle, to je základ prostě toho, jak hrát rankedy, že jo? Když kerečkou v ostatní, tak se nechá dát úplně free carry. Nemusíš být pokaždý za hvězdu, že jo? To ani teďka nemusí být hrdý, on potřebuje jenom prostě ubránit tady tu taretu. A vyfarmit, co bude moc a nenechat se zabít jedna ven. To je jeho úkol. To je jeho úkol. Nebo samozřejmě nechat se zabít jedna vejna se nedaří, pokazil, to už tak, lepší nebude. Hele, dokud máš 0-1, je to v pohodě. Když už jsi 28 CS behind, tak to jde, ale nesmíš prostě mít třeba 0-3. A je, a už je tam Feast, a už je tam Feast, a jde na auto a tak. Ale nemá manu. A on Herdy nejde k věži, Herdy nejde k věži. Já myslím, že nemá manu, Robocop. Asi ne. On by, já mu prostě šla mana. No, ale tohle je Rift Herald, kterého si bere pro sebe tým Play with Soul. Zájemný pochodem docela slušný nemít do objektivu s Essence Thieverem. Takže ten Rift Herald prostě padne na víc botlinka, Echo tu nemá jak jít pomoct. Oni si jenom sfarmí tu vlnu, která tam byla. Oni ani neudělají ten deep push. Jo, bude se to pushovat. Bude se to slow pushovat proti Play with Soul, což je podle mě normálně s otazníkem. Jestli to chtějí takhle skutečně udělat Cloud Gaming. A protože tam zase bude velká vlna stakovaná pro Nardeusa. No, Eklot se ani moc nemohli vytáhnout, protože tři hráči zmizeli k tomu Herald Pitu a neměli tam žádnou vizi, tam ještě kontrol Varda v tom tryboši na top lane. No. Takže teďka se tam podle mě Shine může doběhnout, víš, že vzali Heralda, jo, že recall, dobře, já jsem a teďka se tam doběhne a odpušne to. No ale prostě Play with Soul stále 5000 goldů ahead, stále berou ty free objektivy, teďka tam ještě napingou toho Mountain Drake a tady se půjde pro něj. A za malou chvíli si myslím, že by úplně v pohodě na Redu s Kamilusem mohli jít na midlane a pressurat to midlane taretu, když je pravda, že Orianna je jeden z těch minářů, který moc nechce jakoby odejít z té midlane. Ona zase není tolik mobilní jako třeba ten Kasadin nebo ty ostatní piky, který by Russo hrál.
A prostě ona chce být v těch teamfightech, chce být v těch situacích, nechce úplně být na sidelince a dělat takovou tu práci top lanera, že prostě jenom farmíš, odpušťováváš vlny a čekáš na to, až se něco bedí. Čekáš, až se něco stane, navíc Rusu jako hráč, který rád je u zrodu nějakých akcí a rád je u toho, když se něco děje. Já není ten pick, který seděl. Tak by to úplně v pohodě, Herdy mohl zaudit tu waveu. Jo, ale myslím, že se k tomu je chystá, ale že si myslím, že tuhle může pokrýt. Asi to další a že zaudit může tu další, přesně tak. A nebo třeba nechce zaudit nic. Ono právě Mokej po tom reworku je hodně dobrý i na to brání ta red, protože když tak hodí toho seplinka do křoví, ten sepling vyběhne do minionu, tak je nahituje a pak prostě hodí Učko, Kvečko a opravdu ta jako byl na minionu smyslí hodně rychle. No a mezi tím ta tureta na midlane dostává šikanu. No a bude tam i Herald. Herald dokonce vykástěný na midlane, takže botlane Eklotu prostě musí lejít pryč. Herin úplně v klidu tohle pobrání. No tady padne jeden turet. No a Plevy, co to chtít, tlačit dál, Gorn je tam dál, úplně v pohodě, se může rozumím, tady je totiž to Shockwave, Elastic Slingshot combo. Oni se stahujou. Který může přijít, no a stejně ten damage je docela dost. Přišla rotace od Shina a Ark Petra na mapě to bylo vidět, Herdin neměl followovat, protože tam neměl vizi. A Herdin má teleport. A hlavně nechtěl facecheckovat. A prostě Plevy, co nechtějí riskovat špatný teamfight, 6000 goldů ahead. Oni chtějí ten bodík. No a to je jasný, oni chtěli dva, už můžu dostat jenom jeden, ale nechtějí teďka udělat tu chybu, nechtějí dovolit Eklotu nějaký comeback. Zadarmo. A jako, já si myslím, že by klidně mohli jít do nějakého divu, ale prostě OK, nechtějí do toho rizika, proč ne, ale je potřeba, aby dál brali ty objektivy, aby snowballili ten lead. Teďka už to nemají moc co na té mapě sebrat, sebrali Drakea, sebrali Heralda, na short tam bude za nějakých 7 minut, další Drake, tak já nevím, za 2,5 minuty, za 3, něco takového podobného. Takže teďka pouze tarety a samozřejmě soupeřící jungle campy můžou Plevic to získat. Je potřeba, aby Kamiru společně s Gornem šli získat vizi do enemy jungle, už zničili všechny ty control bardy červené, které tam vidíte. To se taky teďka děje na té mapě. Sledujte, jak se krásně grupnul teďka Kamiru s Gornagalem, přišli tam nějaké pinge, už tam clearují ty vizi, získávají tady skatel kreba a prostě získají informace pro svůj tým. A jak já to vždycky říkám, jak prostě chci, aby ty týmy hrály, že nejdřív získají vizi, získají ty informace a pak teprve vymýšlí nějaký play, když prostě aspoň vědí, kde se nachází nějaký hráči soupeřícího týmu a vidí ty rotace. A ne prostě někam skákat na blind a doufat, že tam třeba enemy budou ve dvou a ne ve čtyřech. Jako. No ono se to pak vymýšlí daleko jednoduše. Samozřejmě někdy ti to vyjde ten play, ale někdy na to můžeš trhnout celý zápas. A tak prostě počítáš s tím, že tam jsou ti, co nevidíš, že jo? No tak přesně musíš hrát, že? Když nevidíš enemy junglera, tak je vždycky na tvojí lince. Pak se ti nemůže stát, že umřeš a nečekáš ten gank. Jako. No, Prokro se tady chce jít pro Rusa, ale trefuje ten důležitý chain, ale ani Shockwave nebyla trefená. Tak tady trošku opičí zápasy nám začaly na midlane, Robocop ale flashuje pro Gornagala, ten bude za chvíli zazený do pasivky, nakonec flashuje pryč z Rapture. A mezi tím Nardeus na top lane získává kill pro sebe a tohleto Eklot nemá jak počasovat, jedině že by... ale ne, explosivka už byl taky použitý, takže... Levy jsou nakonec zase v pohodě, odkráčí pryč z toho engage, s použitím samozřejmě nějakých summoner spellů, získají ale na top lane cený pick pro Nardeuse, zase kill pro Xayah, no a ten turret, myslím si, že taky za chvíli padne, tam je vlna, no, tam není nikdo, kdo by bránil, tenhle turret půjde dolů. Získají ten objektiv, to je důležité, že nejen, že získali ten kill, získali objektiv, navíc Herdy nepoužíval svůj teleport, Robocop použil jak TP, tak flash, takže teďka Levy jsou budou mít TP advantage pro sebe, samozřejmě Prokro svoje TP bude mít za chvíli načtené, ale ta LeBlanc není absolutně ve fázi, kdyby prostě mohla někoho vymazat 1v1. Ten Gunblade, doufám, že už alespoň toho Prokra za chvíli dostaví, protože ještě nemá ani jeden item a Russo už víceméně finishuje druhý. Mm-hmm. Ten rozdíl tam je znát, prostě. Liandris. To je jedna z těch prvních power spikeů pro Orianu. Dvou ultimová Oriana ještě s penetračníma botama. Už je schopná dát s levelem 11 navíc, s tou rank 2 ultimátkou, už je schopná dát někomu delete. Na tou VRQ kombinaci. A Russo bude mít hodně poškození do všech, už teďka má hodně poškození do všech hráčů. A jedno, jestli to je prostě tank, nebo je to keríčko. A navíc, ono ty penetrační boty vlastně dostaly buff na 5722, je tam o 3 větší magic penetration. On check strike, jako 3 magic penetration, to vlastně není tolik, ale prostě je to znát, jako z 15 na 18. Doskvěšení hrdinu určitě. A hlavně musíte říct, že žádný hrdina už prostě nemá Magic Resist jako z těch Keystone Mastery, z těch run, jako měl v minulosti. Nicméně na většinu pozice prostě hráli ten flat Magic Resistance, případně nějaký skalovací, takže tam třeba tak těch 10 Magic Resistancí navíc získal. A ty tam prostě teďka nejsou. A je, Robocop
tady asi úplně neměl být. Nardous má red buff, teď to bude snadný kill pro něj. Robocop nemá flash. Tohle bude úplně není co by nejmohl vymyslet. Ještě Camillus přichází, aby trochu pomohl svému týmu, aby přidal toho bad feelingu Robocopovi, protože on nevěděl, že tam prostě je zbytek týmu Play with Soul, a nebylo Robocop to zakolováno. Viděl, on musí jakoby hrát agresivně, on je jediný, který je ahead z toho týmu. No ale ne takhle. No, když bude dávat shutdowny, tak to k ničemu nebude. No to ne, ale prostě snažil se tam vymyslet nějaký play, pressurat tu botlane taretu. Konec tam odevzdává ten kill a Play with Soul budou získat další taret, tentokrát na botlane. Tady je Gorny společně s Camillusem z duchu. Tady by to Gory úplně v pohodě mohlo natáhnout ten charge, jenom tam skočit, aby koupil ten čas a prostor, no, a potom Prokr bez problémy. Prokr nakonec odskakuje přes oba dva svoje W spely a i přes flash pryč. Ale kocourek možná bude odkycený, přichází teleport od Hernina na to, aby tenhle ten creep zůstal ještě chvíli naživo a na to, aby tier 2 turret na botlane padnul také ve prospěch Play with Soul. No, Drake je tam za 5 vteřin. Čistě snowballují Play with Soul hru, Russo tady získává taky damage na turretě na midlane. Play with Soul prostě berou úplně všechno. Chtějí si napravit reputaci prostě z toho prvního zápasu. Infernal Drake půjde do jejich rukou, to samozřejmě potěší nejvíc Russo společně s Dardousem. Ta zbylá trojice z toho nezíská téměř nic, tam ability pamper nestaví nikdo. Attack damage je tam vlastně pouze base attack damage, protože tam taky AD itemy nikdo nebude stavět, ale každý damage navíc se hodí. No, téměř 10 000 goldů, dva draci k tomu. Tady už je jenom otázka, za jak rychle, za jak dlouho jakoby Play with Soul dokáže končit tady ten zápas, protože ta možnost, jak by to Eklot mohli otočit, ještě navíc tím, že oni mají LeBlanc, což je prostě 1v1 hrdina, kterou mají na midlane, takže to není žádný jakoby teamfight mage, kdyby třeba měli oni Orianu nebo nějaký takovýho hrdinu, tak ta možnost na comeback je, ale v tuhle chvíli by to prostě musel potát Chain 1-9 s tou Tristanou v late gameu, ale late game pro něj je tak hrozně daleko, než nemá ani jeden item. On má 0-3-0, má BS Sword, má Zeal, má Attack Speed boty, ale prostě nemá ani ten Static Shift úplný, takže ani má ten Mace Clear tam není. On nemá nic, prostě. Nemá, no. To je taková Tristana, spíš takový plišáček, co tam prostě chodí, skáče. A může někoho odpálit. On je docela podobně jak ta Janna na tom, akorát ta Janna ještě healuje. Je to hodně sízel na tom se pro Eklot. Co vymyslet, to se přiznám, že sám jako netuším. Prostě Play with Soul musí dělat nějakou katastrofální chybu. Na tom prostě Eklot musí čekat na chybu soupeře. A jak tady vidíme, jediný Robocop se může snažit jedna vejna získat nějaký kill, ale no, může, i on to třeba vypadá odkycený, dostává stun od Alistara až teď, ale je tady pořád Monzoon od Janny, který pomáhá junglerovi týmu Eklot přežití, ale obě dvě disengage ultimátky, dokonce všechny tři disengage ultimátky, protože i Buster Shot byla použita od Shaina. No a tím pádem Play with Soul teďka mají volné ruce, může přijít na flashování od Herdina, může přijít Gornagalův skok kamkoliv. Tím, co Herdin tady sice trochu trpí, ale co je mu potom, jeho tým vyhrává hru právě teď a Eklot musí hrát hrozně zatoženě kvůli absenci těch klíčových ultimátek, které budou použít na disengage. No, vypadá to, že Play with Soul si půjdou nakoupit a pak možná zkusit ten kol na Barona Ashura. Téměř všichni hráči volí ten Rico, měli tam přijít nějaké control vardy určitě koupené, se chtějí pro toho Ashura, protože ten případný steal by je stal hodně z té advantage. Problém je v tom, že Herdin nemá teleport a Robocop, jo. Jedině, že by Herdin šel taky se svým týmem k Baronu Nashorovi, to se ale zatím neděje. On může teďka odpušovat tu wave na botlane, recallnout jít tomu Nashorovi. A i kdyby Robocop získal taretu, tak je to jedna tareta za Baronu. No hlavně Play with Soul můžou taky hrát tak, že půjdou k Baronovi, vybejtí teleport od Robocopa, stáhnou se zpátky a pak tam půjdou znovu. By mají na to teďka. No určitě, oni víceméně můžou dělat cokoliv. Oni můžou jít do teamfightu, oni... 4v5? Já myslím, že jo. Aby řekl, že můžou jít. Jako oni mají další dva tanky. No jasně. Oni nepotřebují hrdina. Karička, no. Nemá jakoby kdo zabít prostě jejich carry hrdiny. Tam není damage. Shine na to nemá damage. Prokr na to taky ještě nemá damage. Ten potřebuje aspoň to Haunting Guys Prokr. Jakože už má aspoň penetrační boty. Je to Gunblade jako OK, ale nemyslím si, že to provede přes ty healy, přes ty štíty a přes tu frontlinku, kterou i tak udělá Gorny s Camillusem. Dáme. Teďka tady tohleto paradoxně vyhovuje Play with Soul, protože Herdin může kdykoliv přerušit teleport od Robocopovi. Ale Play with Soul se stejně nepouští do toho Barona a ten čas běží, ono pokud budou Robocop s Herdinem takhle tradovat, tak Herdin nevydrží na té lince dost dlouho. To je taková otázka, komu dojdeme na dřív. Hlavně Robocop může tradovat jenom pomocí Ečka. No právě. Nemusí dávat žádný spely až na to Ečko. Kvůli tomu, takže Play with Soul by podle mě teďka měli začít Barona. Kdyby jsou silnější, protože teď ještě Herdin může stát proti Robocopovi, může zrušit jeho teleport.
Za chvíli tohle už ale nebude pravda. Harden bude muset do báze a do boku bude mít spoustu pressure. Už se ale bojí Playwipsou. Ten chargeovaný auto, tak, který vlastně je z vašeho, myslím, že je to max HP nebo bonus HP, který dá nějaký bonusový damage do soupeřící tarety. Potom teďka Robocop, jak tam nabíhal těch 5 steků pod taretou. Já jsem to osobně třeba ještě neviděl naživo, protože to skoro nikdo nehraje. Ale musí to být ono, je to pro jednou flákou taretě za nějakých 10-15%. No a právě teď jim tankům pomoct. Herdin už úplně bez mané Robocop, tady dive je feast. Přišel ale docela brzo, Herdinovi ještě pár set životů zbylo. Ale Robocop prostě chce. On tam chce, Herdinovi ještě nepřijde pasivka, ještě ne. A nakonec to Robocop zvládne. Solo kill tady pro Robocopa přichází, ten už nemá ale vůbec žádnou manu teďka. A Playwave Soul pořád mají tlak okolo Barona, ale pořád ten Baron Coltom nepřichází. Oni chtí snad někoho zabít, to se ale nedaří, oni hrají dost šel zabít Robocopa. Jo, takhle. Šel si pro ten kill, ale Robocop získal tu taretu, víš, že je mrtvý. Tak to tady prostě nějak jako suicide, no. A koupí nebo nějaký čas navíc. Teď by hráči Eklotu měli jít udělat vizi. Teď by hráči Eklotu měli jít udělat vizi k tomu Baronu Nasherovi. Vzít tam soupeřící kontrol vardy. Jde se to executed? No to má 10 sekund, ne? Ten timer. Či on ještě běží. On ještě běží do báze. Běží, a oni ho obešli. Oni ho obešli, oni se nejde vykašlali. Až... Hele, má to! Oni se ho nešili. On stále executed. Oni hráči Playwave jsou oběhli okolo něho a vykašlali se na něj. Hej, oni jsou asi... Já nevím. Oni ho nechtěli prostě. Nardius prostě. Oni kill? Ne. To není pro mě. Já jsem milovná Xayah, nebo jak se ne. No, tady běží ale Camillius na Prokra. No, Prokr nemá kudy kam. Zpátky, ale vrátil se jenom k Nardeusovi, který mu dal spoustu poškození. Herdin, že by? Další execute. Kdo to bude kill? Ježíš, ne, další execute. Ne, Herdin ho snad zvládne zabít. Kill pro Herdina. No a Baron Nashor začatý od týmu Playwave Soul. No, Kocourek je stále naživu. Krájí, on to krájí hrozně rychle, to je hrozný hrdina. Teď je Kocourek time to shine. Tohle prostě musí stealnout. A nebo taky ne, protože tady je Camillius, tady Camillius skáče na něj, dává mu stun a smite, přichází od Gornagala. No a Kocourek si myslím, že jestli někam půjde, tak jedině k zemi. Sapling mu ještě dá slow. Konec explosiv cast byl použitý, zase na disengage, zase Buster Shot od Tristany, od Shina. No a teďka s tím Baronem Nasherem prostě Playcel by se měl grupnout a ukončit ten zápas. Teďka už ten wave clear nestačí. A ty nabuffované miniony. Camillus má stále ultimátku, vytahuje se hodně agresivně. Musí se pozor na Robocopa, na ten jeho true damage. On může naflashovat s Quakečkem Tristanu, hodit si dopředu, není nic, by s tím Shane mohl udělat. Ale tohle ta padne k zemi, sice Feast byl použitý, no ale tady tenhle čogát dostává v oběti všech hráčů spoustu poškození, tuny poškození. Robocop padá k zemi, vypadá to, že Nardeus si chce dál skočit, ještě naflashoval dopředu s jeho Featherstormem, ale tenhle inhibitor bude zajímavý, Playwave Soul zatím stačit, zatím nepotřebují žádný killy navíc, mají totiž připravenou vlnu na botside, stačí pušnout pár milionů navíc a velká vlna, myslím si, že tak 3 vlny creepů to budou, tady teďka doběhnou k té turetě, spousta času pro Playwave Soul by mohlo dávat poškození i na tuhle věž a podívej se na ten wave management, na top lane, přijde vlna za chvíli, jestli toho budou chtít Playwave Soul využít nebo ne, byli by hloupí, kdyby nechtěli. No, pro Playcel přišel Vánoce něco dřív, pozor, Ark Petr tady byl odkrycený, to byl splashe, dostává okamžitě vymazáno. No a tohle to může být snad i finish, Playwave Soul ničí druhý inhibitor společně s Baron Buffem, spousta minionů se nachází v nepřátelské bázi. Otázka, jestli to otočí na top, nebo jestli půjdou rovnou pro Nexusové tury, tedy vypadá to na možnost číslo 2, na možnost B. Russo s každým dalším bolem pušuje svoji vlastní vlnu minionů kupředu a kupředu. První Nexusová tureta pomalu padá, Camillus může potankovat spoustu poškození společně s Herdinem. První Nexusová tureta už je na zemi, jako brání, co jim síly stačí, ale ten damage tam prostě není. Od Shaina to tam prostě nepadá, ty autoataky, které by ukrajovaly z Hellbaru Playwave Soul. Ty se stají být úplně bez poškození. No a Playwave Soul hrají takticky, ale teďka tam budou 5v5, ale ta nechci. Ale je tam ta wave na topu. Pořád je tam ta wave na topu, oni prostě mají čas. Oni jenom buffují miniony tím, že tam prostě stojí v té napřátelské bázi. Nexusová turita číslo 2 už je na zemi, by the way. A teďka tam bude ještě nějaký engage, jestli se Echo o něco pokusí Nardeus, ale se svého range zezadu dává spoustu autotaků, spoustu poškození, 2 killy pro Playwave Soul navíc. No a tohle už je jenom taková oťukávaná v bázi, spousta minionů. No a Nexus nakonec pro tým Playwave Soul, Echo Gaming, které nezvládají po vyhrané první hře hru číslo 2. No a série končí 1-1, je ten stav, který my jsme po druhé hře možná trošku čekali, možná
My jsme si říkali, že Eklo by mohl něco ještě zkusit, že bychom jim věřil na vítězství té série. No ale Playviv jsou potvrdili roli favorita, aspoň v té druhé hře, a dostali pro sebe. No ale tak pro Eklot je to úspěch, podle mě. Ten jeden zápas ukázal nám svou sílu, dokázali dotáhnout ten zápas do konce, čeho jsem se já u nich nejvíc bál v tom prvním dolu a v tom druhém nám prostě Playvice ukázal, že ježiš napikují ty svoje strong picky, takovou tu svou klasickou kompozici, kterou už hráli a kterou já jsem u nich čekal, tak jsou prostě pro Eklot až moc velkým soustem. Ale nakonec já si myslím, že ta remíza té série slušela a Playvice asi budou trošku litovat toho jednoho prohraného zápasu, ale samozřejmě pro ně ideálně prostě na konci té základní části je to top 2 umístění, aby měli přímý postup na finals, nemuseli hrát to playoff, nemuseli ještě riskovat, přece je to jedna BO3 série, takže nechtějí úplně tak zbytečně ztrácet zápasy, ale doteď měli jenom samé výhry, takže to jedno malé klopítnutí zase nemusí tolik mrzet. První bod minus pro Playviv Soul, pro Eklot Gaming naopak docela dobrá výhra, kterou si pomohli se svojí pověstí, kterou jim si mohli pomoct v mindsetu, zjistit, že vlastně oni můžou hrát i proti těm nejlepším týmům Hitpoint Masters. Další hru budou mít možnost dokonce vyhrát proti týmu Brood, nebo samozřejmě možnost vyhrát měli i teďka, ale budou většími favority. Aspoň co se týká predikce před zápasem, tak bych řekl, že to může být vyrovnaná partie. Tým Brood proti Eklot Gaming, zůstaňte s námi, za pár minut budeme zpátky. Na viděnou.